Dobrý den, vítám vás u dnešní panelové diskuze na téma kybernetické zabezpečení zdravotnických zařízení. Já se jmenuji Jana Morávková a dnes vás budu celým dnem provázet. Moc vám děkuji, že jste dorazili k nám osobně do Churchillu, do Deloitte a samozřejmě vítám i hosty, kteří se připojili online. Na začátek vám řeknu, jak bude celá diskuze probíhat. My jsme diskuzi rozdělili do dvou panelů, který bude dělit 15-minutová přestávka, aby jsme si stihli odpočinout. V prvním panelu se budeme věnovat aktuální situaci, rozebereme téma financování a téma rizik. V druhém panelu po 15-minutové přestávce se budeme věnovat tématu NIS-2. Dále rozebereme téma monitoringu a zakončíme celou celou panelovou diskuzi uh, tématem uh, uh, kybernetické bezpečnosti jako takového. Poprosím naše, uh, naše hosty, kteří se přihlásili online, aby nám posílali své dotazy přes aplikaci Slido. Odkaz vidíte už někde kolem mě, za chvilku i tady na, na obrazovkách. Hosté, kteří jsou s námi v sále, tak budou mít možnost položit hostům otázky takzvaně face to face. A jdeme na to. Dnešní témata s náma samozřejmě budou rozvíjet naši hosté. Já už po svém levém boku vítám Michala Čábelu, který je ředitelem v oddělení Risk společnosti Deloitte. Ahoj, Michale. Ahoj, jenom. Dále vítám Romana Kratochvíla, který je jednatel společnosti Euro Enterprise Development, což je společnost, která zabezpečuje komplexní řešení v oblastech digitálního zdravotnictví. Ahoj, Romane, doufám, že jsem to řekla správně. Jo, výborně, dělá. <laughs> Dále vítám advokátku Hanu Gavlasovou, která je zároveň partnerka v Deloitte Legalu. Ahoj, Hani. Ahoj, Hani, dobré ráno. Vítám samozřejmě i pana Víta Lidinského, manažera kybernetické bezpečnosti na ministerstvu zdravotnictví. Ahoj, Vítku. Ahoj, Jano, dobrý den. A vítám i samozřejmě Jakuba Machku, který je manažerem kybernetické bezpečnosti taktéž, ale ne na Ministerstvu zdravotnictví, ale ve fakultní nemocnici Plzeň. Ahoj Jakube. Ahoj. Já ještě pro naše diváky, uh, my jsme si na, na, začátku, na začátku panelu uh, jsme si z hosty potykali, jelikož v Deloitu si tykáme, tak jsme si řekli, že to bude více, více pro hosty uh, příjemnější. A jdeme na první otázku. Kdybyste měli jmenovat jednu skutečnost, která vám z pohledu zdravotnictví, IT a kybernetické bezpečnosti dělá největší starost, poprosím každého z vás a začnu u Michala. Tak děkuji, že můžu začít. <hým> z mého pohledu tak je to jednoznačně uh, znalost prostředí. Znalost toho prostředí, které máme vůbec chránit. To budeme i rozvíjet. Za mě to bude asi parametr lidský a to je podcenění. Podcenění vůbec celé té situace, co to znamená, jakým způsobem to může mít dopady do celé oblasti, vlastně celého toho, řekněme, systému, jak IT, tak samozřejmě vlastně toho hlavního, což je zdravotnictví samotné. Mhm. Ani. Za mě to je parametr právní. Právo opět dohání rychlík, který... Velmi těžko za ním běží a špatně se na něj naskakuje. Za mě asi zdroje lidské, a to nejen na straně nemocnic a zdravotnictví, ale rozhodně i u dodavatelů. Mm -hmm. Já bych neopakoval to, co řekli kolegové, tak řeknu ještě dodavatela. Problém vlastně dodavatelů, mm -hmm. protože na, na těch jsme vlastně jako významně závislí z pohledu v rámci zdravotnictví. Děkuji vám. Tyhle ty témata určitě budeme rozvíjet v celé diskuzi. Jakube, já rovnou se zeptám tebe, jak zdravotnická zařízení teda splňují aktuální požadavky v nynější době? Z tvého pohledu. Pok pokud se budeme bavit o legislativních požadavcích a požadavcích zákona vyhlášky o kybernetické bezpečnosti, tak bych to rozdělil asi do více, do více skupin. Myslím si, že ty velké fakultní nemocnice, které tam spadly vlastně v roce už 2018, tak na tom budou určitě lépe, protože ty povinnosti logicky už na ně jsou je delší dobu. A u těch menších zařízení, ty si myslím, že se, že se přibližují jak z pohledu toho, že taky spadly teďka ty menší zdravotnické zařízení pod legislativu, anebo že vidí ty historické kybernické útoky, které se nastaly a samozřejmě ta obava u nich je taky, že se může stát to stejné. Mm -hmm. Vítku, jak k tématu kybernetické bezpečnosti přistupuje stát, který je zřizovatelem několika nemocnic? Dělá, co může. <laughs> Vy jste představovali třeba akční plán ministerstva. Můžeš k nám tomu říct něco bližšího? My se snažíme uh, pracovat se dvěma skupinami poskytovatelů zdravotních služeb. Jedna je taková bližší, to zná asi 70 nemocnic, u kterých jsme zřizovatelem. A potom jsou to ty další, u kterých je zřizovatelem kraj, obec, združení, potom jsou to i soukromé nemocnice. A samozřejmě naše prostředky jsou omezené, co se týče lidí i uh, nějakých pravomocí, jak, jak zasahovat. Takže my se snažíme s nimi pracovat, ale uh, řekl bych, že je to v zásadě jako v soukromém sektoru. To znamená, uh, některá firma je kvalitní, má management, který uh, si je vědom těch problémů, má kvalitního IT ředitele a potom to běží. Někde to funguje lépe, někde to funguje hůře. A není i roli ministerstva třeba nějak centralizovat tu pomoc těm nemocnicím, i když jsou třeba, jak říkáš, soukromně vlastněné? Ono je to potom z právního hlediska, tím tady budu kolegyni trochu, trochu fušovat, samozřejmě složité, mm. protože máme zákon o veřejných zakázkách, takže můžeme nebo byly některé tendence realizovat nějaké centrální služby, a vždycky to ztroskotalo na tom, že není jak to nakoupit, z čeho to financovat, aby to potom mohli konzumovat vlastně krajské městské nemocnice. Není to, není to jenom o tom, že bychom, že bychom jako nechtěli. Ani. Za mě kybernetická bezpečnost ve zdravotnictví, a zejména ve zdravotnictví je oblast mnoha spojených nádob, kde na všem záleží. A ten systém může fungovat efektivně nebo dobře, nebo líp než, než teď, ať už v soukromém sektoru, tak ve veřejném sektoru, když tam ty jednotlivé prvky spolu spolupracují spolu a, a spolupracují spolu velmi intenzivně, že může existovat odbor bezpečnosti může existovat, odbor právní a další odbory, který prostě s tím procurement třeba, který s tím souvisí. A pokud, pokud spolupracují, pokud jeden ví, co dělá druhý a zároveň nějakým způsobem pracují na strategii, jak ten, ten obor jejich bude vypadat prostě za rok, za dva, za tři, tak to může fungovat, ale je to nesmírně složitý vzhledem k tomu, jak velký, jak velký ty hrozby obecně jsou. Můžu, jenom ještě bych se trošku vrátil k tomu, co jsi říkal devítku. Myslíš si, že zdravotnictví je obecně schopné atrahovat ty správné lidi do těch správných pozic a ve správné kvantitě? Uh... To je složitá otázka. Já vím, proto se radím. A hned bych ti vrátil. Má Deloitte dostatečný počet kvalifikovaných bezpečnostních specialistů, kolik by jich chtěl mít? Já musím říct, že ano. A teď mluvím ne za Deloitte vnitřní služby, ale za ty služby, které poskytujeme našim zákazníkům. A tam ty lidi, které potřebují, k tomu, abychom byli schopni dodávat, tak ve většině mám, anebo jsme schopni si je, tím, že jsme v tržním prostředí více, tak možná k tomu cílem, jestli jsme schopni ve zdravotnictví vlastně nabídnout podobné nebo podobně atraktivní podmínky jako ve, v privátu. To samozřejmě nejsme. A tím bych ale neřekl, že zdravotnictví nemá ty lidi. Samozřejmě Znám situaci ve spoustě nemocnic a na úrovni náměstků a ředitelů jsou tam nesmírně kvalitní lidi, kteří ví, co chtějí, jdou si za tím, jsou schopní si vydupat peníze a budovat. Závisí to hodně na tom managementu. To znamená, ty lidi tam jsou a samozřejmě není, jich, není jich všude tolik. Jo? Když jde to samozřejmě do menších nemocnic potom do vzdálenějších částí republiky, tak je ta situace horší, ale řekl bych, že tam je potom horší i pro všechny soukromé firmy. Jo? Že to není prostě doména toho státu. Deloitte má skvělý to, že má krásnou budovu, má krásné platy, krásné studio, což samozřejmě nemáme, ale když půjdete prostě do některých, do některých lokalit, tak potom vzdálenějších od Prahy, tak už ta situace i v té komerci bude velmi podobná. Nedostává se programátorů, nedostává se bezpečáků a ta situace bude jenom horší, jo, s dvojkou, ke které se dostaneme. Já bych si můžu ještě zareagovat na ten původní dotaz, vlastně, jaká je to dole státu. A když se na to budu dívat prakticky z pohledu právě těch státních zařízení, které už jsou povinné, tak tam je cítit velký rozdíl v tom, že oni jsou motivováni, mají jakousi, řekněme, nad sebou modlitebnu, která jim dává minimálně prostor k tomu, aby se scházeli na úrovni IT náměstků. A dá se říct, že tyhle ty věci fungují aspoň racionálněji a lépe, ale daleka, daleko větší nevýhoda je právě v regionech, u městských, regionálních, krajských nemocnic, kde vlastně ty absence těchto informací a vůbec evangelizace jsou poměrně dost jako větší. A tam je potom velmi těžké pro ty IT náměstky a vůbec personál, aby se vůbec dokázali postavit tato situaci nějakým způsobem racionálně. Takže ta situace není vůbec vyvážená a ta role státu samozřejmě z pohledu podřízených organizací je diametrálně rozdílná než, než třeba u těch regionálních. Já bych si ještě dovolil reagovat na jednu věc a to je i trochu uh, schizofrenie, uh, bych, bych řekl, řízení kybernetické bezpečnosti. Uh, vemte si, že ministerstvo zdravotnictví kromě kybernetické bezpečnosti musí zvedat a prosazovat mnoho jiných témat. Uh, je to reforma psychiatrie, reforma geriatrie, což jsou téma, které Témata, které za nás vlastně nikdo neodpracuje. Jo? A na druhé straně, když to řeknu, máme tady nuky, který dneska má v Brně 300-400 mladých agilních pracovníků, a kteří by vlastně měli to téma obsáhnout na úrovni celého státu. Jenom abychom to ale takže my máme být jako ano, my to prosazujeme, snažíme se o to, ale těch témat na úrovni našeho vedení vnímejte, že jsou tam i ty zdravotnická, která za nás potom nikdo jakoby neodpracuje. Já bych to, to doplnil, to je právě důležité si uvědomit, že kyberbezpečnost není jenom zdravotnictví, kyberbezpečnost je celá společnost, veškeré firmy, infrastruktura státu a podobně. A tady musí být jasná autorita, kterou v máme jako Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost. A tady z tohoto pramene by nám měly vlastně potom ty jednotlivé proudy vlastně doplňovat a mít zajištěnou delivery do těch jednotlivých oborů, ať je to právě zdravotnictví, které debatujeme, a potom vlastně postupně dál. Takže to je asi teďka primární krok. Hani, klidně reaguj, potom Já bych se v té souvislosti možná zeptala Michala, který si myslím, že má velmi praktický uh, uvažování, jak by to v ideálním případě mělo vypadat, uh, když se bavíme o tom, že regulátor by měl určitý, určitý věci dělat. Co by ten regulátor mohl dělat ještě teď, co třeba nedělá. Protože on jako je, zejména teda v poslední době, relativně aktivní, už to není ten úřad tý jako menší velikosti, jak byl, jak byl svého času. Já jako vím třeba za sebe, co si myslím ve, ve, v, v, oblasti osvěty, ale co z toho tvýho pohledu uh -huh. by ten regulátor... Uh, já Měl myslím, že regulátor, a teď, uh, když pokud bychom regulátorem nazvali uh, stát, nebo respektive třeba Nuky, uh -huh. tak uh, tam vnímám to, že mnoho aktivit a akcí tak probíhá a opravdu za posledních pár let jsme se opravdu hodně posunuli jako celý stát v oblasti kybernetické bezpečnosti. Kde vnímám ty nedostatky, tak je centralizace a nějaký unifikovaný přístup. Řešíme tady nemocnice, zdravotnictví nebo obecně zdravotnictví a teď každá, každá ta organizace je vlastně nějakým způsobem vlastněná nebo provozovaná státem, když si odmyslíme ten soukromý sektor. ale ten státní aspekt je tam velice silný. A každá ta organizace to řeší svým způsobem, snaží se na to sehnat své vlastní financování, své vlastní lidi, svoji vlastní techniku. Jo? V tom vidím velký, velký potenciál do budoucna, aby tady ten přístup byl nějakým způsobem sjednocený. Koordinovaný. koordinovaný. Hm, A když se třeba bavíme o kybernetické bezpečnosti, není ta decentralizace... Nějakým způsobem výhoda. Když máš více do jakoby systému a dojde k napadení, tak přece, ten, pokud bychom měli centrální zdravotnictví, když tak mě doplňte, tak přece ty škody budou mnohem vyšší. Ale Ječí. já nemluvím o centrálním IT, mm -hmm. já mluvím o centrální řízení bezpečnosti, mm -hmm. o centrálním mm -hmm. dohledu. To je velký Učitě. rozdíl. Jo. No, pokud mám. ano, Pokud mám jeden centrální systém, tak v okamžiku kdy klekne, tak uh, nemám data nikde. Ale co se týká dohledu a kybernetické bezpečnosti, tak tam naopak z té centralizace. Pramení spousta benefitů, protože dokážu uh, takové, zachytit takové ty motýly efekty. Stane se tady to. Tady, tady to, tam se stane na druhé straně té infrastruktury. Mm -hmm. Ani jedna ta aktivita vlastně sama o sobě nic neznamená, ale dohromady to může znamenat riziko, které indikuje nějaký blížící se útok, například. Mm. A je to v České republice nebo v tom českém prostředí vůbec reálné toto? Zatím ne. Zatím, no. mm -hmm. Zatím ne, ale. Uh, já bych to doplnil Nebo ještě... možná... Pa... Já bych se přidržel. Já bych, Já bych ještě doplnil jednu myšlenku z polodu, jak jsme se bavili, že sekurita není jenom ve zdravotnictví, ona je všude a ten, řekněme, regulátor nám musí specifikovat podmínky pro ostatní věci, protože když si řekneme, co je to klasická nemocnice, tak to není jenom ten IT systém vevnitř, ale máme tam budovy, máme tam prostě celou řadu provozovaných záležitostí, včetně toho, proč jsme se tady dneska sešli, což je monitoring zdravotnických prostředků. A ten pro Pan vlastně regulace musí být i těmto dodavatelům, jestliže se projektuje stavba, už by měla odpovídat vlastně tomu, aby kyberbezpečnost byla zajištěna a byla vůbec možná zajistit v té budově. Jestliže budeme nakupovat nové zdravotnické zařízení, tak ten standard by měl být jasně daný, protože to tady bude poměrně dneska omilané téma, jakým způsobem vlastně se můžeme dostat k velkému dodavateli a začít mu diktovat nějaký standard. A tam by právě pomohlo to, co říkal Michal, to znamená nějaký ně, centralizace nějakého know-how, nějakých best practices, nějakých postupů a procesů, která by se, která by se dala vlastně prolít i na, i na, všechny ty regionální aspekty a dala by se prolít i na ten dodavatelský řetězec. A je tohle z státu nebo ministerstva zdravotnictví? Ministerstvo zdravotnictví to není role. Tak. Měla by to být role Nukibu a, nebo, nebo institucí, které zajišťují bezpečnost. Jo, existovala tady HASOK, který je spíše, bych řekl, na, aspoň z mojí znalosti, je spíše na ústupu než na vzestupu. Je mnoho aktivit, které by se daly dál posunovat, ale to asi tady teď nevyřešíme. Já když se ještě vrátím k tomu samotnému kybernetickému zabezpečení nemocnic, jakoby mám poslední otázku na tebe. Jak ty vnímáš to posunutí třeba fakultní nemocnice Plzeň historicky a kde jste dneska? Tak to vnímám s ohledem na to, jaké vlastně jsme, nebo s ohledem na to, jaké máme budoucí historické projekty. Kde jsme vlastně teďka žádáme v rámci nové dotační výzvy. Historicky jsme vlastně žádali velké finanční obnosy. I spoustu těch obnosů vlastně finančních jsme si zaplatili z vlastní kapsy, takže jsme nakoupili obrovské množství technologií. Mm -hmm. Zároveň jsme dokázali sehnat specialisty, takže si myslím, že na kybernetickou bezpečnost jsme v porovnání s ostatními nemocnicemi z pohledu i těch lidských zdrojů na tom velmi dobře a celková celkový ten stav a celkový, to, celkový ten stav vůči, vůči rizikům, který nám hrozí, tak si myslím, že máme na poměrně, když to porovnám s ostatníma nemocnicima, tak si myslím, že to máme na poměrně dobré úrovni. Skvěle, to ale, jsem... ale samozřejmě, jenom abych navázal, tak je to od toho, že to vrcholové vedení, vlastně od statutárního zástupce až po, až po další členy vrcholového vedení, že tak ty rizika vnímají, vidí je tam mm -hmm. a samozřejmě naslouchají pak mně jako člověku, který je zodpovědný za kybernetickou bezpečnost a dá, dávají mi prostor na to, abych to téma rozvíjel v rámci celé nemocnice, protože samozřejmě ta komunikace uh, s těma lékaři nebo celkově se zdravotnickým personálem je taková specifická. Mm -hmm. Já moc děkuju za odpovědi a my už se podíváme na druhý blok otázek a probereme téma rizika. Za mě kybernetické zabezpečení zdravotnických zařízení se vlastně skládá z takové triády. Jsou to technologie, jsou to procesy a jsou to lidské zdroje. Já bych se nejdřív zeptala Michale, tebe, kde ty vnímáš největší rizika z té triády a klidně to popiš, uh, klidně to popiš do podrobna. Já vnímám vlastně uh, v, každé, v každé části té triády, ani jsou specifická, uh, která z nich jsou větší, menší. Uh, se velice jako takhle obecně těžko říká. Každopádně, tak jak jsem zmiňoval na začátku, ta hlavní oblast, kde vlastně celá bezpečnost začíná, je ta znalost toho prostředí. To znamená, že v okamžiku, kdy já znám prostředí, které chráním, tak ho můžu nějakým způsobem chránit. Když ho neznám, tak i když se snažím, tak vlastně nevím, co chráním a možná chráním jenom polovinu toho prostředí. To znamená, že za mě to největší, jedno z největších rizik, které je zároveň to, které stojí úplně na začátku všech těch aktivit, tak je opravdu poznat to, z čeho se skládá to prostředí. A ono to možná jakoby pro lajky může znít vlastně divně, že nevím, co, co mám, ale taková je praxe, že opravdu uh, to IT prostředí a hlavně, když se bavíme potom o zdravotechnice, tak je opravdu velice složité nebo náročné si identifikovat, kde které zařízení je umístěné, uh, jakým způsobem komunikuje, ve které síti uh, a z toho vznikají potom problémy i v těch dalších triádách, v, tom, že, uh, nebo v, té, uh, v těch dalších oblastech. V tom, že ty lidi neví vlastně na základě, jaký procesů mají ty, které zařízení, když je neznají, jak je mají řídit, kdo je vlastní, kdo je zodpovědný za ně, jak jsou využívaný, jestli jsou, jestli jsou přetížený nebo naopak jsou uh, podužívaný, takže není potřeba třeba je vůbec provozovat. Je tam mnoho aspektů. Ale ta znalost prostředí je klíčem. Mm -hmm. Jakube, ředitel fakultní nemocnice Plzeň, pan Václav Šimánek, řekl pro seznamce, že tím nejcitlivějším bodem je člověk, zaměstnanec. Jak se tedy vyvarovat lidské chybě? Probíhají třeba u vás školení, nebo jak to řešíte? Tak jak jak už bylo řečeno, tak lidský zdroje jsou jednou z těch prvků té triády. Mm -hmm. Vlastně jeden z těch prvků triády bezpečnosti informací nebo kybernetické bezpečnosti. Samozřejmě hodně lpíme na tom, abychom ty uživatele, ale i administrátory a ty zprávce těch technologií vzdělávali. Ale to není o tom, že, že vypustíme nějaký obecný kurz, ale musíme se vlastně neustále s těma lidma bavit abychom jim ty informace, kterými jim jako bezpečáci chceme říct, abychom jim to řekli jazykem, kterým oni rozumí a rozumí, co se po nich vlastně chce, což je, což je někdy velmi obtížné a proto se snažíme, kromě toho, že máme vzdělávací kurz, jim poskytovat například i seriál kybernetické bezpečnosti, kdy jednou měsíčně si vždycky, vždycky si vezmeme jedno téma na paškál a vysvětlujeme, to, vysvětli, vysvětlujeme jim to stejně, jako kdybych to vysvětloval já doma svým rodičům nebo svý babice, tak, aby to vlastně to téma pochopili úplně, úplně tak, jak to nemůžu napsat do politiky, nebo dát to do toho školení, ale nějakým způsobem jim to jako zličtit to téma. A tou třetí disciplínou je vlastně, že provádíme uh, phishingovou kampaň, takže se snažíme i u těch uživatelů nejenom jim to cpát do hlavy různýma, různýma, textama, ale snažit se i vzbudit v nich tu ostražitost, protože samozřejmě ty podezřelé nebo škodlivé e-maily, tak ty nás trápí, trápí z těch rizik velmi. Jaká je úspěšnost phishingové kampaně? A teď myslím, kolik lidí si třeba rozklikne ten e-mail. No, no myslím si, to že je asi to. Myslím to? si, že asi taková, jakou byste očekávali. A to jaká? Zlepšuje se to. Zlepšuje se ten Uh, obecně, uh, pardon, jestli můžu tady jenom uh, k tomu dát komentář, obecně uh, úspěšnost těchto kampaní je poměrně vysoká. A teď já neznám čísla za FNP. Uh, ale i v soukromém sektoru tak uh, ta úspěšnost je klidně 30 až 50 To znamená, že 30 až 50 zaměstnanců té organizace je schopné kliknout na, uh, neotevřít ten e-mail, ale kliknout na nějakou přílohu nebo nějaký link. To, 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 Takže, je to hodně, to, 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 to. je to hodně. Tak to jsme na tom lépe. <laughs> Výborně. Uh, Romané, ty jako zástupce dodavatele řešení, dokážeš pomoct nemocnicím nebo zdravotnickým zařízením ve všech bodech té triády? Tak uh, určitě ano, to zásadní, kde přicházíme je vlastně uh, na začátku, a to je u těch lidí, protože uh, ta první otázka nebo ta moje specifická záležitost je, vždycky, že se ptám, jestli je to v jejich představách o technologiích, tak. Tak uh, oni většinou odpoví, ano, my nemáme nové zařízení a podobně, ale ona uh, bezpečnost je o procesech a je to, je to především o lidech. Jak na těch top úrovni, kteří musí přemýšlet, jak to udělat, tak samozřejmě na ti, kteří je potom mají následovat, protože když nemají uh, vedení, které hoří, tak nemají koho následovat. Takže to je obrovský problém. A tam je potřeba opravdu začít uh, velmi, velmi systémově na tom pracovat, protože bez toho to nejde. A my když se snažíme o tom hovořit uh, s těmi čelními představiteli, tak bohužel prostě je tam celá řada otazníků z pohledu vůbec podcenění témat nebo možná referování ze spodu od kolegů, že všechno je v pořádku. A těch scénářů je celá řada, než, než vlastně přijde vůbec ta absolutní pravda, jak se k tomu postavit. Hmm. Vítku, má ministerstvo zdravotnictví nějakou možnost v té? řekněme, lidské, lidském kapitálu pomoc nemocnicím a zdravotnickým zařízením. Jako zdroji? Jako zdroji, ano. Ne. Vůbec. My sami máme, my sami máme jako extrémní problém najít vůbec zdroje pro, pro svoje vlastní agendy, takže tady je to... A tady je to v zásadě nemožné, a nicméně už jsme vzývali nukip, nukip nám pomáhá právě třeba výrobou školení, to znamená, snažíme se používat některého materiály, některé děláme sami. Školení používáme od Nukybu, to, to vnímám jako, jako dobrou pomoc. Já bych ještě reagoval a kolegu s tou babičkou, tak moje babička naštěstí nemá počítač, jo, jinak nevím, jak by to dopadlo, takže je úplně kyberbezpečná. Teď jsme přešli z tlačítkového telefonu na, na chytrý, takže už, už vnímáme ty, ty reálné problémy. Ale za mě je důležitý ještě pohled v tom, že zdravotnické zařízení není jenom oblast IT. Jo. I když samozřejmě IT tam prostupuje, tak dneska, když si vemete banky nebo konzultační společnosti, tak vaším předmětem, nebo pracujete hodně s IT, zabýváte se bezpečnostní dat, Přijdete do nemocnice, která má několik tisíc zaměstnanců, a už při nástupu byste si měli přečíst několik tisíc interních předpisů. Jo? To znamená, jak nakládáte s odpady nebezpečné, bezpečné, jak se chováte v různých fyzických oblastech, kde můžete jít, kde se musíte převlít. Pak tady máte kybernetickou bezpečnost. Z těch oblastí jsou tam jako desítky, to znamená, jako pro běžného zaměstnance, to, co se na něj valí na úrovni té předpisové základny, co by měl dodržovat, když je tam, když je tamhle, tak je ten balík je opravdu jako veliký. A, a protlačit to téma kyberbezpečnosti je důležité, snažíme se, ale ne vždy je to i pro ty zaměstnance pochopitelné. Je to pro ně hodně vzdálené a hodně, hodně virtuální. Jestli můžu, e, rychlá reakce tady na to, e, s kým se nedá než souhlasit, e, je důležité právě proto, a tak to je to, jak se snažíme my třeba kybernetickou bezpečnost stavět, tak, aby to ty zaměstnance vlastně co nejméně zatížilo. Protože čím víc odpovědnosti přenesete na ty zaměstnance, tím hůř to dopadne. Ve výsledku vlastně stačí, když ten zaměstnanec bude vědět, že nemá klikat na maily a že si má občas změnit heslo. Uh, jo, pak je tam spousta dalších věcí, ale i tohle, když by uh, se dalo těm lidem nějakým způsobem uh, vštípit do paměti, tak by to tak strašně pomohlo, a zvlášť ve zdravotnictví, tak je to složitý, že Všichni tady a i na streamu tak znáte, jak jsou... Jak rádi, jak zdravotnický personál rád akceptuje změny, co se týká IT. A je to hodně specifické a tohle je i naše role v té evangelizaci. Vysvětlovat jim, proč není dobrý mít 20 let stejné heslo nalepené na počítači. A proč není dobré klikat na všechno, co přijde. Já bych byl v té věci ještě, ještě trošku víc militantní, jo? Jak, jsem, jak jsem viděl některá bankovní prostředí, tak si myslím, že vysvětlovat to, že neklikejte na maily, je v zásadě zbytečný. To zná, musíte zamezit tomu, aby tam ty maily přišly, ne, vždycky to, to ne. A rozhodně musíte zamezit tomu, aby chodili do soukromých mailů, používali flašky, to zná, bavíme se o tom, že dojdeme k nějaké úrovni zabezpečení ve velkých bankách, což ale pro ty zaměstnance někdy není, v zásadě není příjemné a mnohdy je to zcela neakceptovatelné. Jo? Takže to, to přesně, narážíme. To je přesně ono. Já můžu doplnit ještě konkrétní věc, kdy vlastně je to jeden z hlavních aspektů odmítání, kdy vlastně se, kdy ta nepomáhá, ale brzdí. Že jo? A jestliže přijdete do nemocnice a pan doktor má na sobě tři čipové karty nebo tokeny, protože s každou se musí autorizovat k něčemu jinému, hmm. tak už i toto je vlastně problém, protože potřebuje rychle přijít k počítači, začít uh, pracovat, udělat nějaký záznam, podobně. že jo? Teďka tam přijde zdravotní sestra, potřebuje taky vlastně na stejném přístroji dělat. Že jo? Takže uh, ta běžná provozní praxe je pro ně uh, ta hlavní, že jo, a to IT uh, hlavně teda ze security musí najít uh, řekněme velmi dobrou kompromisní variantu, aby jim to fungovalo. Možná jenom, aby jsme neskončili takhle negativně tady, tady tu otázku. Já to beru tak, že ta bezpečnost se prostě musí udát někde jinde. Uh. Uh, bo to kroho té bezpečnosti. Že uh, je potřeba je vzdělávat, je potřeba se snažit o to pořád ale nedá se na to spoléhat. Ale já tam mám dobrou zprávu. To není o tom, aby jsme končili negativně, ale naopak, ta systematizace velmi pomáhá. Jo? To znamená, dokážeme dneska 103 karet mít jednu. Můžeme prostě věci s nástupem elektronických podpisů a, a dalších prostě nových, nových technologií prostě řešit vlastně za ten proces. Jo? To znamená, ten dopad na to zaměstnance může být naprosto minimalizován. Ani můžeš reagovat. Já si kladu otázku, jestli očekáváme s nástupem mladší generace, která v technologickém prostoru, v technologickém vesmíru vyrostla, jestli očekáváme, že ty jejich digitální schopnosti, který bez pochyby mají, jestli budou spíš prospěšný ve smyslu, vědí, umí, mnohokrát slyšeli, že některé věci nejsou bezpeční nebo jsou případně nebezpeční rovnou, anebo jestli očekáváme, že s tím rozvojem technologií a že technologi technologizace prostupuje úplně i prostě do těch jako nejmenších uh, skulinek toho, toho našeho pracovního života, jestli očekáváme, že ty rizika budou, budou růst. Já bych, já bych si řekla logicky, že pokud ta, uh, ty všechna současná nastupující generace a všechny ty další vyrostou s technologiemi a vyrostou s nějakým rozumným typem um, osvěty, vzdělání, školení, hmm. takže by to mohlo přispět k tomu, abychom my tu, uh, tu volatilitu toho lidského prvku nemuseli potom tolik řešit. Ale zajímalo by mě, co si o tom panové myslí? Já bych použil myslí. paralelu s bankovnictvím, protože to je velmi progresivní obor. Je tam fintech, který vlastně de facto z těch nových startupů přináší úplné revoluce. To znamená, ta evangelizace prochází skrz jak mladou generací, mm -hmm. tak i tou, řekněme, střední generací, pro které to už vlastně dneska začíná být standard. Banky taky udělali to, že vysunuli své služby před pomyslně před budovy, dali tam bankomaty, pak přinesli mobilní aplikace přes internet, mobilní aplikace, dneska je to standard, včetně ověřování, to znamená, ten trend je nezadržitelný a běží, běží dopředu. Na druhé straně, když se podíváme dneska, co se děje z pohledu úplně nových aplikací, služeb, které probíhají, teďka řekněme, na pozadí v každém našem mobilním zařízení, protože ho mají všichni děti i, jak říkal vítek, už jeho babička také, jo, tak bohužel ta největší vlastně zrada zase přichází, tady v té jakoby zvídavosti. To znamená, pojďme si stáhnout nové prostředí, nové aplikace a nevíme, co to je, jestli je to škodlivé podobně. Teď nám přichází vlastně nové zařízení a teď jsme ho, dobře v nemocnici, máme mobil soukromý nebo pracovní. Přistupujeme do toho s tím zařízením nějak. Jo? To znamená, je tam pracovní e-mail nebo jo? prostě tohle to jsou vlastně ty křižovatky, které velmi, když to řeknu zjednodušeně, můžou zkomplikovat situaci a představit si to, že dáme všem fakultní nemocnici pracovní mobil, který bude přes Ošetřen nějakým kodovým softwarem, který na nám to zajistí, tak hmm. je asi v tuto chvíli zatím Science Fiction. Soulažen, Každopádně, soulažen. myslím si, že ta uh, akceptace technologií tak postupně roste v té společnosti. Hmm. Na druhou stranu přicházejí nové a nové výzvy Vysyka. a hmm. nové technologie, které třeba i pro tu aktuální generaci můžou být uh, překvapivé. Hmm. No, když se bavíme o umělé inteligenci, jakým způsobem hmm. bude do budoucna využívána i na té černé straně, na té straně těch. Hmm. Útočník, hmm. ale to je úplně jiné téma. <laughs> Já ještě doplním, že pan uh, ředitel fakultní nemocnice Václav Šimánek říkal, že uh, hekři jsou vždycky o krok napřed, pokud budou jenom o krok tak je to v pořádku, že na ně vidíte a takhle to asi bude i do budoucna. Ne, ne. A to je obecně uh, v každé, oni, oni jsou zločinci a ten zločin je o krok napřed nemusí do, dodržovat hmm. zákony. Zákon. Kdežto ten, kdo je honí, hmm. tak musí dodržovat hmm. zákony. Takže proto z principu. Já půjdu ještě konkrétně, Jakube, uh, bavili jsme se o phishingu. Uh, které další hrozby vy vnímáte v nemocnicích, že jsou teď nejaktuálnější? Tak teďka probíhá zrovna u nás aktualizace analýzy rizik, takže těch rizik tam je poměrně dost. Poměrně dost těch je oranžových, ne úplně kritických, ale vysokých. Ale když půjdu úplně k těm nejdůležitějším, tak samozřejmě pro nás je nejdůležitější, abychom, my jsme vlastně kybernetická bezpečnost, je supportní služba, která zajišťuje, aby nemocnice fungovala. Takže pro nás je nejdůležitější zaručit vlastně neustálou dostupnost poskytování zdravotní péče. Hmm. Takže ty rizika samozřejmě se snažíme mitigovat tak, aby vlastně pacienti přišli do nemocnice, dovolali se do nemocnice, našli informace na webových stránkách a byla jim poskytnuta taková péče, kterou, kterou, na kterou vlastně mají nárok a byla, byla dostupná neomezeně. Takže na tohle se nejvíce soustředíme a pak z těch dalších rizik, tak samozřejmě tu oblastí, kterou uh, hodně řešíme, tak je, aby se k nám nedostal útočník zvenčí, takže vlastně oblast vlastně řízení technických zranitelností, což jsou různé díry, různé známé zranitelnosti. Takže, a to je, tam se dostáváme i k tomu tématu, že abychom znali vlastně, jestli daná zranitelnost, která vyjde ven, což je vlastně slabý místo technologicky, tak jestli se nás to týká, jestli vlastně dané aktivu máme u nás a jestli se tím vůbec musíme zabývat, což, což někdy bývá, bývá problém, pokud nemáme ten neustálý vlastně přehled. Já mám ještě poslední otázku, Jakube na tebe. Je to tak, že vlastně pozice kybernetického manažera by měla kontrolovat celé, celé vlastně oddělení IT? Máte tu kontrolní funkci? Měla by to být i ta kontrolní funkce celého IT, nebo spolu nějakým způsobem více korespondujete, spolupracujete? Je to spíš o té neustálé neustálý spolupráce. Musíme spolu neustále, neustále komunikovat, protože samozřejmě pozice provozu IT, tak jde hlavně o to, aby všechno fungovalo. Nám jde o to z pohledu bezpečnosti, aby to fungovalo bezpečně. A pak je to ne o neustálé komunikaci, kdy z pohledu bezpečnosti od nás chodí vlastně návrhy organizačních a technických opatření, které vlastně se musí diskutovat, jejich možnosti, jejich uplatnitelnost a jejich rozsah vlastně s provozem IT, protože samozřejmě, jak už bylo jak už bylo řečeno, tak taky... Oni jsou zejména, zejména, se starý o to, jejich lidské zdroje, aby, aby fungovala nemocnice. Takže to je pro ně to primární. A to nad tím, co my po nich vlastně chceme, tak je většinou ta bezpečnost a další jako neustálý zlepšování, vytváření nových procesů, nějaká standardizace, upravování pravidel na, na, technologiích. Takže to samozřejmě vždycky to, je, vždycky to je na základě nějaké vzájemné schody. Nikdy to, ne, nikdy to nemůže fungovat tak, že my bychom jenom nařizovali a kontrolovali. Vždycky to musí být dialog obou stran na, na té stejné úrovni. Děkuju. Já vám moc děkuju za odpovědi v této sekci a my se podíváme na financování. Financování kybernetické bezpečnosti ve zdravotnictví. Velice důležité téma, velice třeskuté téma. Jak je rozvoj kybernetické bezpečnosti nyní financován? Vítku, začnu u tebe. Díky. Tak začnu obšírně. V, letošním, v loňském roce byla vypsána výzva z Národního plánu obnovy 25, zhruba 3 miliardy korun jde do 13 pražských nemocnic, těch, který, těch které jsou státní. Paralelně s tím byly vypsány IROPy na oblast kybernetickou bezpečnost. Je tam množství žádostí jenom, jenom z našich 70 podřízených organizací. Je to více než miliarda a 50 milionů, ty žádosti právě do IROPu. A protože víme, že zejména ten IROP severní je méně rozvinuté, regiony jsou, těch žádostí je 4,5 násobek finančního objemu přidělených prostředků, tak jsme v loňském roce požádali ministerstvo průmyslu o dodatečné prostředky z Národního plánu obnovy. V tuto chvíli mohu říct, že jsme byli úspěšní. Máme potvrzené, že budou, bude to až 10 miliard korun právě alokovaných na kybernetickou bezpečnost. Máme nějakým klíčem rozdělený už mezi ministerstvem, dohodou mezi ministerstvem vnitra a Nukybem s tím, že 6 k 4 jde do oblasti zdravotnictví. Takže my očekáváme, že prvního, první 2024 bude vypsaná výzva z druhé tranže národního plánu obnovy až na 6 miliardů zdravotnictví. V zásadě v tom činíme různé kroky, to znamená oslovili jsme nemocnice, které uh, budou nově pod dny s dvojkou, to znamená poskytovatel zdravotních služeb. Bohužel podmínky národního plánu v obnově říkají, že to budou státní nebo respektive veřejné instituce, ty, které budeme moci podpořit. Takže všichni poskytovatelé, kteří jsou státní, krajiští, městí a tak dále a mají více než 50 zaměstnanců, dostali od nás uh, dopis, připravujeme s nimi záměry, až budeme mít do konce března záměry, vyhodnotíme, jestli bude jedna nebo těch výzev bude více, jo, nějakým způsobem rozkatulkované na větší, menší, tak aby jsme některým dali více či méně prostředků. Současně uh, už v tu dobu bude známo, kdo byl neúspěšný v iropových výzvách na kybernetickou bezpečnost a tyto poskytovatele by jsme uh, rovněž zasanovali právě z té druhé tranže národního plánu obnovy. Takže za mě uh, já musím pochválit ministerstvo. Myslím, že jsme byli velmi úspěšní a že peněz na kybernetickou bezpečnost bude tolik, že uh, někteří výrobci a dodavatelé technologií budou mít vůbec problém. Uh, problém ty technologie v té době znamená do poloviny roku 2026, kdy, ten, kdy ta výzva bude platná, vůbec dodat. Bavíme se opravdu o jednotkách miliard korun. Hmm. Um, já mám otázku. Uh, někde jsem četla, že uh, ty projekty, které jsou k vám zasílány, nebo které vstupují do toho, do toho programu, jsou vlastně většinou na technologie. Je to tak? Není to tak. Co se týče IROPu, tak tam je to složitější, protože ten program je investiční, to znamená, tam je to opravdu software, hardware plus nějaká instalace. Co se týče Národního plánu obnovy, který už vlastně běží v Praze, tak tady je to i službové. To znamená, po dobu běhu toho programu si můžete objednat službu SOKu, bohužel do poloviny roku 2026, ale jsou tam i služby, které považujeme za důležité, to znamená nastavení procesů, tvorba interních směrnic, dokumentací, tohle všechno je předmětem obou těch částí z Národního plánu obnovy, to znamená, budou tam i služby a jsou předmětem, předmětem té dotace. Romane, za vaší firmu vy pomáháte zdravotnickým zařízením třeba získat tu dotaci. Jak je to pro ně složité, třeba co se týká administrativy nebo dalších věcí? Já bych řekl, že tam jsou poměrně dost velké sinusoidy právě v tom, že buď peníze nebyly, tak se říkalo, že nejsou a najednou, když přišli, tak se vlastně kouká na to a říká se, nejsme připraveni. A to je vlastně furt proces, který se nám opakuje. Teďka vlastně přicházíme do další fáze, kdy vlastně prostředky jsou. My velmi vítáme, že budou, si myslím, v takové výši, které by měly saturovat opravdu minimálně tu základní potřebu těch zařízení. Ale jako ten největší problém, který vidíme vlastně při komunikaci a spolupráci s těmi zařízeními, tak je vlastně začátek. To znamená, pojďme si vydefinovat, co opravdu potřebujete a tam je největší problém v těch zařízeních, že v většině případů neexistuje žádná analýza stávajícího stavu. To znamená, potřebujeme vlastně s tím zákazníkem si pojmenovat proces a on není jednoduchý, není to triviální proces, protože na začátku musí opravdu proběhnout nějaká analýza, protože všechny orgány, které vlastně administrují tu dotaci nebo se podílí na její struktuře, tak jasně říkají, co ty žádosti musí obsahovat. To znamená, bavme se nejenom o tom, co jsme analyzovali za rizika, jaké máme aktiva, ale taky si řekněme, co středně době v té, v té nemocnici chceme mít. A to tam bohužel ve většině případů chybí. A potom vlastně provazovat tu matici v jednotlivých parametrů je velmi složité. To znamená, v první, první okamžik bych řekl, že největším nepřítelem nemocnic přizískávání financování je čas. Protože my se dozvíme na trhu veřejně, že, já řeknu příklad, v prvním kvartále bude vypsaná výzva, a v tu chvíli by vlastně ty zdravotnické zařízení měly mít nějaký čas na to, aby se začaly chystat. V praxi to třeba znamená to, že představenstvo řekne, dokud ta výzva nebude, tak nejsme schopni vlastně ani vypsat výběrové řízení na to, aby nám ten administrátor nebo agentura nebo kdokoliv prostě šel pomoci, protože to mnohdy nejsme interně schopni udělat. Takže tenhle ten proces vlastně, kdy se vůbec jako vysoutěží nějaká agentura Administrátor, nebo jak mu budeme říkat, uh, jsou měsíce. A tady ta informace od toho a avíza, že ty zdroje jsou připraveny po to, že se mají realizovat žádost, je bohužel ve většině případů velmi krátká. Dejme tomu lhuta na podání žádostí většinou bývá do dvou měsíců, nicméně při té, řekněme, soutěživosti a potřebnosti investic, ty, řekněme, časy podání žádosti jsou v minutách, ne v sekundách. Hmm. To znamená, kdo není připraven, tak nemá vůbec šanci se dostat, řekneme do té základní alokace a, a má s tím problém. Takže to je jeden z, vlastně z klíčových problémů vůbec jako mít připraveno, než vlastně vůbec přijde ještě ta otázka těch zdrojů. To znamená, když už máme připraveno, tak musíme vědět, co chceme a potom vlastně s tím souvisí docela řada dalších vlastně úkonů, které se musí provazovat, protože jsou tam jednak právní dopady, procesní dopady a to teď se bavíme o tom, že ty investice jsou především na technologie, ale když navážu na ten předchozí dotaz, tak pořád budu opakovat, že cybersecurity je o procesech a to vlastně v většině případů uniká, protože jestliže IT náměstek nemocnice řekne, my nemáme infrastrukturu, potřebujeme nakoupit příklad firewall, tomu rozumíme, že to je vlastně věc kterou určitě nějakým způsobem potřebuje, ale jakým způsobem se vlastně propíšou všechny ty bezpečnostní pravidla do procesu a do všeho, co vlastně s tím provozem souvisí, to tam potom uniká. Proto vlastně apelujeme na to, aby ten projekt byl uchopen komplexně. To znamená, na začátku by měly být analýzy stávajícího stavu, analýza rizik, analýza dopadu. Měli bychom vědět, kam ten projekt směřuje, měly by být jednoznačně řečeny priority. Samozřejmě může být vždycky problém v tom, že nemocnice nemá všechny peníze, třeba a byly omezení i finanční jednotlivých

Výzvách, tak je potřeba prostě stanovit kritičnosti a potom vlastně říct, že budeme etapizovat ty investice. Ale už prostě máme nějakou mapu, máme roadmapu toho, kam ta nemocnice může jít a na základě toho můžeme psát studii proveditelnosti, ve které už se zcela konkrétně musí vymezit systém řešení, jsou tam další kroky, které samozřejmě rezort z pohledu veřejných zakázek potřebuje, což jsou vlastně nějaké tržní konzultace a podobně, kde, kde vlastně se musí stanovit taky nějaká referenční cena, podmínky no, dodání já Proces. <laughs> ne, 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 uh, výborně, ano, nechám ještě ne, reagovat. Já bych výšle. ještě rychle na kolegu. <laughs> já, jak to vidím z druhé strany, jak se sám potácí mezi tím, jestli ta výzva má být soutěžní nebo ne, mm -hmm. protože. Uh, když je soutěžní, tak samozřejmě ti, kdo jsou připraveni, a, tak jsou úspěšní, že jo, tady máme hmm. kolegy z fakultní nemocnice, jsou vynikající čerpači, jo, zatímco jedni zvládnou jednu žádost. Kolik, vyčer, standardně... kolik, kolik by čerpala fakultní nemocnice Plzeň? Minule jsme čerpali v rozsahu, myslím se, že kolem 150 milionů, teďka, teďka máme vlastně připravených pět, pět, pět projektů. pět projektů. Ale musím, musím teda říct, že jak říkal Román, tak je to o té přípravě. O tom, že vlastně už dopředu víme na základě analýzy rizik, na základě našich vlastně potřeb, máme nějakou strategii, víme, kam se chceme dostat v nějakém dlouhodobém horizontu. Ta strategie je sladěná s tím, kam se chce dostat i IT. Mm -hmm. Do toho nám zase skáče vlastně oblast elektronizace zdravotnictví, rozvoj vlastně NISu, jednotlivých informačních systémů nemocnice a všechno to musí zapadat dohromady. Ale je to přesně o tom, že není to o tom, že výzva se vypíše a do měsíce to máme hotový. Ne, je tam jako obrovské množství různých úkonů a různých dokumentů, co se musí vytvořit. A pardon, já to jenom dokončím. No a pak máme třeba výzvy právě kyberbezpečnost nemocnic v Praze, hmm. připravované druhé NPO nebo nebo Irop eHealth, což jsou výzvy, které připravují a kde vlastně pracujeme s nějakou alokací, to znamená na každého, na každého oprávněného žadatele ty peníze výjdou. No a právě nebo kyberbezpečnost nemocnic v Praze máme vypsáno od října a máme teď jednu první žádost. Jo? Takže zase v tu chvíli, kdy ti žadatelé vidí, že tam ten prostor je a že ty peníze na něj zbydou, tak teda musím říct, že to, že, jsme že jsme si představovali, že to bude daleko větší kalup a že, a že ty potenciální žadatelé jsou poměrně hodně, hodně laxní. Jo? Jak nemají, nemají o co bojovat, tak doufáme, že nám ty peníze nezbydou. Jo? Což je zase naše obava na druhé straně. Když bych mohla jenom lehce to zlehčit, tak mě připadá, že ten systém získávání těch financí a přemýšlení o tom, na co ty finance nejlépe použiju, že je velmi podobně komplexní jako ta kybernetická bezpečnost jako taková. Takže pokud se bavíme o tom, jak kybernetická bezpečnost je, jsou ty spojené nádoby, jak je to prostě ten, ta, ta triáda těch, těch a těch aspektů, tak jak jsem to tady tak slyšela, tak mi připadá, že ty subjekty vlastně jsou připraveny, pře oni projdou bojem už, když získávají to financování, když potom už můžou tu kybernetickou bezpečnost aplikovat podle stejných pravidel. Ale to samozřejmě je spíš řečeno v žertu. <laughs> Michale, chtěl jo, ještě já nevědět. jsem chtěl ještě jednou zareagovat vlastně i trošku na to, co říkal Roman. A je to takový apel spíš než dotaz na to, aby opravdu byly ty investice účelně proinvestovány. Protože hlavně dříve tak opravdu často se stávalo to, že byla pořízena investiční záležitost, nějaký software, hardware, ale už k tomu nebyla pořízena ani ta integrační operativa, ale potom ani ta udržitelnost. Roman hodně mluvil o té integraci, to je esenciální součást, bez toho to prostě nebude fungovat, ale pak je ještě strašně důležité to, aby každý ten provozovatel měl i tu jistotu, že dalších třeba pět let tak bude udržitelně provozovat ten systém. Že budeme lidi, kteří budou, když si koupím sok, protože přijde uh, dodavatel a řekne, ale tady si kupnáš náš sjem, protože je to to nejlepší a protože jsi můj kamarád. Uh, a on si ho pořídí, ale nepořídí si k tomu lidi, nepořídí si k tomu uh, tu operativu, tak to zařízení je k ničemu nemá na něj řidičák, neví, jak se kroutí volantem. Jestli, a jestli, jestli, můžu navázat prakticky, já vždycky k tomu říkám všem členům managementu, jestliže uděláte kyberbezpečnostní projekt, tak to teprve, jako, jestli myslíte, že máte odpracováno, tak ne, a že skončíte, tak teprve začínáte. A tam musíte být připraveni. Tam je potřeba mít lidské zdroje, samozřejmě prostředky, protože jsou tady projekty, kde jsme viděli podávání žádostí ve 100 milionech, ale bohužel prostě potom, jak je chcete udržovat, protože když si vezmeme nějakou poměrovou část full maintenance, SLA, soků a služeb, které jsou nad tím navíc, tak to samozřejmě ta zátěž je, že jestliže udržitelnost běžně v těchto projektech je pět let, tak to máme ještě jednou téměř zaplaceno znovu. Jo, při těch nejvyšších jako sazbách samozřejmě, že ten trh to tlačí dolů, ale prostě ty prostředky tam jsou a, a největší zátěž vlastně potom pro ekonomiky nemocnic je vlastně udržet. A když budu zcela jako konkrétně v některých projektech, tak nově pořízené projekty vyvolaly potřebu třeba až 6 až 8 FTček vyloženě profesionálů, kteří museli být nově najati na to, aby ta nemocnice to byla schopná zvládnout, pokud nezvolili nějakou systematizaci, která to byla technologicky schopná zvládnout za ně. A takže, když se bavíme vždycky s managementem o projektech, tak se bavíme, jak ho připravit vůbec, jak ho zrealizovat a potom, jak ho udržet a provozovat. Hmm. A tady ty FTIčka, jenom, pardon, tady ta FTIčka, o kterých mluvíš, tak dost často potom ta organizace není schopná z trhu. To znamená, že dává smysl velký smysl, aby to bylo součástí celé té Potom nemocnice výzvy. volají úplně jednoznačně, protože no. to je to je největší problém potom v provozu. Jakube? Já tady vlastně vidím ale posun i z té strany toho kontrolního orgánu, který vlastně se podílí na tom schvalování těch dotačních výzev, což je... Odbor hlavního architekta e-governmentu, který vlastně v rámci toho, když jsme předkládali teďka pět výzev, tak se nás i konkrétně ptal na to, jakým způsobem budeme ty technologie obsluhovat. A jestli máme zajištěný vlastně všechno, všechno to čerpání v rámci harmonogramu i ten následný provoz do těch, do těch pěti let vlastně té udržitelnosti. Takže tady já vidím ten velký posun, že i od nich vlastně ta kontrola tam probíhá, která byla vlastně součástí uh, té argumentace, proč vlastně chceme takovéto projekty. Takže tam já vidím velký posun a myslím si, že to je posun jako správným směrem, že se na tohle myslí a myslí na to ten kontrolní orgán, který musí dát to razítko, že, že to dává smysl, zapadá to do nějaký koncept a je to udržitelný. Já mám poslední otázku na, na Vítka. Bavili jsme se o velké časové náročnosti té implementace a samotné vlastně podání té žádosti nebo toho projektu do těch programů. Valí se na nás NIS-2, respektive uh, směrnice Evropská, Evropské unie NIS-2, která má v 20, 20, 2024, teď mě když tak opravte, nejsem právní, uh, přijít v účinnost nebo má, má se implementovat pro český trh. Stihnou to ty nemocnice? Je, je, je to reálný stihnout, když je teď nebo nebo když tak, když tak mě oprav, uh, je to možné teď začít čerpat, stihnout to? My připravujeme právě pro ty hmm. nemocnice dnes dva tu výzvu, která bude první a první 24 a budou to muset stihnout. Já bych, ještě možná rozdělil, já bych ještě možná rozdělil ty nemocnice. Ono, to, co vidíme tady právě v Plzni, říkám, to jsou strašní premianti, tak to prostě v nemocnici nevypadá. A, a, a tu sekuritu, jak říkali kolegové, já bych si strašně přál, aby, aby tam bylo prostě SIEM, sokový služby, aby tam byli odborníci, ale musíme vnímat i tu druhou část spektra těch, těch opravdu malých nemocnic, kde my budeme úplně šťastní, pokud tam vzniknou nějaký základní směrnice, pokud budou zálohovat, pokud budou mít prostě soudobý server virtualizovaný a na něm budou mít prostě podporovaný operační systém. Jo? Takže není to vždycky, není to vždycky tady, ta první, tady ta první liga, ale naopak u těch menších, který vnímáme jako zranitelnější, tak tam uh, začínáme a tomu bude odpovídat i ta výzva, bude rozšířena právě o serverové vybavení, o hypervizor, o prostředky pro zálohování, což je takový ten úplně minimální základ, aby tohohle jsme tam dosáhli. tam se vůbec nebavíme ještě o, když to řeknu, druhé úrovni, druhé úrovni kyberbezpečnosti, kterou vidíme právě u některých, některých premiér. Já to potvrzuju, protože je prakticky jeden z největších problémů u malých zařízení, kde jsme chystali třeba okresní nemocnice a podobně, tak byl právě problém ten, že neměli vlastně ten titul pro nákup vůbec hardwareu, backupu a tak dále ale Takže to, jestli se teďka bude měnit, tak je to výrazná pomoc pro všechny nemocnice menšího nebo středního významu určitě. Já vám moc děkuju. Za námi je první panel, bude následovat 15-minutová přestávka. Diváci, kteří jsou online, nezapomeňte nám posílat své dotazy přes Slido a já se na vás budu těšit za 15 minut se svými hosty samozřejmě a budeme probírat směrnici NIS. Díky, zůstaňte s námi. Tam vás zpátky u panelové diskuze kybernetické zabezpečení zdravotnických zařízení a jdeme rovnou na to. My se budeme věnovat v prvním bloku nové směrnice Evropské unie NIS-2. Haně, začnu u tebe, můžeš nám přiblížit tuto směrnici a co bude vyplývat z, jej, z jejího plnění. Já se pokusím nenápadným způsobem si uzurpovat místo na slunci, než zase, než zase budu převálcována topikem financování anebo procesů v kybernetické bezpečnosti a dovolím si začít maličko jako ze široka. Evropská unie vydává zkráceně řečeno dva druhy předpisů, jsou to buď nařízení, nebo jsou to směrnice. A pokud je to nařízení, tak je přímo aplikovatelné v těch členských státech Evropské unie a ten členský stát ho nemůže žádným Způsobem modifikovat. Pokud je to směrnice, tak běží od přijetí směrnice, jejího zveřejnění v věstníku nějaká transpoziční lhůta a ta transpozič, transpoziční lhůta dává tomu členskému státu možnost, aby si transponoval, implementoval, adoptoval ten předpis do svého právního řádu a může si ho nějakým způsobem modifikovat. A právě ten předpis NIS-2 kyberbezpečnostní eh, předpis. Je směrnice, eh, která byla přijata, zveřejněna ve věstníku eh, myslím, že teď to bylo v prosinci loňského roku a teď běží transpoziční lhuta. A znamená to, že všechny členské státy Evropské unie, včetně samozřejmě České republiky, mají teď eh, možnost a povinnost eh, si, ten, si ten předpis adoptovat do toho svého právního řádu. A tahle ta směrnice. Eh, eh, zkráceně řečeno, významným způsobem rozšiřuje počet oblast regulovaných subjektů, co se kybernetické bezpečnosti týká. V tuto chvíli existuje ten, ten počet těch regulovaných subjektů podle té současné právní úpravy je, řekněme, ve stovkách. A NUKIP, Regulátor pro oblast kybernetické bezpečnosti odhaduje, že počet těch subjektů, které budou podléhat regulaci kybernetické bezpečnosti podle NIS 2 směrnice, to znamená, že budou jí z toho právního předpisu vyplývat povinnosti, takže se bude pohybovat v tisících, nuky říkáš, nějakých šest tisíc subjektů. Znamená to, že pro všechny ty, ty regulované subjekty, řekněme třeba středně velké výrobní společnosti typicky, jim tam přiběde řada povinností v oblasti kybernetické bezpečnosti. Tím účelem toho předpisu je, je dohnat tu, tam ten deficit, který je v kybernetické bezpečnosti, tak, aby ty, ty subjekty věděly, jaké mají povinnosti a aby je teda mohli plnit, aby získali Lepší prostor kolem sebe mohli v nějakém tom bezpečném nebo bezpečnějším prostředí podnikat a, a věnovat se tomu, tomu svému core businessu. Protože kybernetická bezpečnost, nebo spíš kybernetická nebezpečnost, je obrovský problém, jak jsme si tady dneska opakovaně říkali, tak se ten Evropská unie a pochopitelně ty členské státy k tomu přistupují tak, že se uloží těm subjektům povinnosti. Řekne se jim, tohleto musíte udělat, protože kybernetická bezpečnost je důležitá a pokud to uděláte, tak tam ta pravděpodobnost, že budete fungovat v tom bezpečnějším prostředí, je vyšší. Vítko, jak se to dostne českého zdravotnictví? Českého zdravotnictví se to dotkne zásadně. Paní kolegyně hovořila o 6000 subjektech, to je ten odhad. Nicméně jsou tam dvě skupiny. Jedno jsou <coughs> pardon, oblast essentials, což jsou uh, subjekty, které budou mít vyšší regulaci, zhruba jako je dneska v zákoně. A potom jsou i pro ten, to jsou takové ty méně důležité. A uh, ten náš odhad, když jsme připravovali podklady pro NUKIP, tak je, že zhruba uh, Až 800 subjektů bude v té části Essentials, a z toho 500 bude zdravotnických subjektů, nejen poskytovatelů, jsou tam i nějaké laboratoře a výrobci, ale, ale v zásadě poskytovatelů. To znamená, když to řeknu, naprosté gro té Essentials části bude tvořit právě, právě regulace poskytovatelů zdravotních služeb a dalších subjektů poskytujících služby ve zdravotnictví. A co se tedy konkrétně pro ně změní? V zásadě neočekáváme, že se toho změní až tak moc, byť některé části směrnice dneska napovídají, že se třeba bude klást vyšší důraz na oblast vícefaktorové autentizace. Ten, ta regulace zatím není hotová, mají do mezi rezortu v květnu. Nicméně změní se určitě spoustu pro poskytovatele zdravotních služeb, protože dneska těch regulovaných subjektů je tuším někde kolem 70 a nově bude 500. To znamená, jak jsem hovořil o té sadě dotace, tak se právě snažíme podpořit ty menší poskytovatele zdravotních služeb, protože... Uh, poskytovatel zdravotních služeb z 50 zaměstnanci bude pod regulací Essentials. To znamená, jsou to opravdu malinké nemocnice a někdy i následné péče. Jsou to i polikliniky, kde to není jen takový ten nájem prostor, ale jsou to, jsou to, opravdu polikliniky, které združují lékaře. Mohou to být potom některé další organizace, které poskytují třeba zdravotní i sociální péči, sociální domy, domoví důchodců a ty všechny pod tu regulaci, tu ostrou regulaci v Essentials spadnou. Romane, co bude podle tebe největší výzva pro ty nemocnice a poskytovatele zdravotnické služby, aby to splnili? No, myslím, že se budeme opakovat v některých zásadních faktorech, a to je vlastně ta personální otázka, mm -hmm. jakým způsobem vlastně ji vyřešit interně. A potom samozřejmě to bude věc vůbec akceschopnosti toho managementu, jakým způsobem vlastně s tím zařízením chce pracovat. To znamená, jestli tam jsou strategie na rozvoj informačních technologií, přichází nám tady nové trendy, telemedicína a další, které vlastně budou měnit zdravotnictví a je potřeba to vnímat horizontu ne teďka jednoho roku, ale určitě pět plus a více, více let protože to se bude propisovat úplně zásadně do těch potřeb a i vlastně do toho vlastně zvládnout tu první vlnu uh, NIS dvojky. No a tady vlastně v tomto okamžiku uh, si myslím, že bude takový, z čeho mám já obavy, uh, trošku trend, kdy přišlo GDPR a celá řada organizací na to prostě reagovala, tak to pojďme nějak udělat, aby jsme to splnili, ale možná, že u toho GDPR to asi nějak šlo, když to, když to budu bagatelizovat, ale u kyberbezpečnosti to nějak asi úplně jednoduše nepůjde bez toho, aniž by se reálně zpracovala. To znamená, samozřejmě bude to velký tlak na to, aby se vytvořil někdo v organizaci stakeholder, který bude tu kybernetickou bezpečnost zastupovat, bude ji schopen prosazovat a tím vlastně apeluji i na to, že vlastně pokud není zastoupení přímo do top managementu v té nemocnici, tak je to vždycky velký problém, protože pak to zní jenom jakýsi hlas a volání z boku a není to vlastně schopné se prosadit vlastně do celkové koncepce vůbec řízení ICT. Michale, můžeš pokud. Možná drobný komentář k těm problémům. Bude jich spoustu s tím spojeno a když bych to srovnal k... nebo řekl by, podíval bych se, jakým způsobem to řeší privátní sektor momentálně, tak ty velké organizace již nyní tak vypisují tendry, vy, vypisují výběrové řízení na gap analýzy na zjišťování vlastně těch stavů a zjištění toho, jakým způsobem budou oni schopni naplnit ty požadavky NIS dvojky. Byť ještě kompletní požadavky nejsou vypsány a bude to nějakou dobu ještě trvat, než bude to finální znění, které bude platné pro Českou republiku. Nicméně ty velké organizace tak už tady na tom pracují. To znamená, Zase možná apel na i ta velká zdravotnická zařízení, začít se tomu věnovat vlastně i dřív, než přijde vůbec ten specifický popis toho, co to znamená NIS-2 v českém prostředí, tak začít na tom pracovat dopředu, protože mnoho těch věcí, mnoho těch aspektů, tak už teď je známých. Kdybyste to teda mohl zjednodušit a říct, krok po kroku, co by teď měly udělat nemocnice, kteří budou, které budou spadat pod nis 2. Když to vezmu čistě technicky, ne finan, co se týká financování, no to máme levé křídlo z mého pohledu. Čistě, čistě prakticky a technicky, tak tím prvním krokem určitě je připravení nějaké té gap analýzy, jak jsem zmiňoval. To znamená rozdílovou analýzu mezi tím, jak to vypadá teď, jak to bude pravděpodobně mít vypadat za cirka rok a půl, možná za dva roky, až to vejde v platnost, a začít plánovat ty aktivity, protože mnoho těch změn a ta transformace bude dlouhá. A za rok, byť rok se zdá jako dlouhá doba, tak za rok potom se to prostě nestihne. A ta organizace prostě nějakou dobu bude non-compliant, nebude v souladu s tou regulací, a ani nebude moc být, protože to prostě fyzicky není možné potom všechny ty změny uprovést, zvlášť ve zdravotnických uh, zařízeních které mají specifika, které jsme tady zmiňovali. Haně mě teď napadla otázka, uh, jest, jsme schopni teď říct, jaké budou sankce za nedodržení toho zákona, který se, ten, to, té novely, která se chystá? Sankce tam jsou jako, jako, tradičně Evropská unie, když se snaží prosadit nějaký předpis, tak aby byl efektivní, tak se snaží tam, tam sankce dávat jako vysoké, tak aby prostě ty subjekty se cítili, že jako musí, musí tu, tu compliance stránku splnit nebo jim, nebo jim ta sankce hrozí. Já když bych to srovnala s, s GDPR, který tady padlo, samozřejmě to je jako nařízení a je to trošku jako jiný předpis, tak tam ta... Ta míra toho, toho strachu byla, byla obrovská, protože ty sankce byly odvozené od, od výše obratu, případně globálního obratu a já souhlasím s tím, že v rámci implementace GDPR tam docházelo často k přijímání nějakých na oko compliance programů anebo prostě programů, který jako tak budeme mít policy a bude to stačit. Já si že v oblasti té kybernetické bezpečnosti non-compliance, to znamená nesoulad těch, těch předpisů s, s, tou, s tou právní úpravou, je mnohem horší sankce, protože zatímco nemít privacy policy nebo neodpovídat subjektům údajů na něco, je, může být stíháno velmi vysokou sankcí v rámci těch korporací, tak nemít, jak říkal Roman, nemít ten compliance program 呃。Uh souladný s, s tou směrnicí nebo tak, jak bude transponována do českého právního řádu, je mnohem vyšší sankce pro ten biznis, potenciálně mnohem vyšší sankce, mnohem vyšší riziko pro ten biznis, proto znamená, že ten biznis může taky skončit, pokud na něj bude veden nějaký typ kybernetického útoku nebo pokud prostě bude obětní nějakého, nějakého bezpečnostního incidentu. A to si myslím, že je že podstatně horší a mělo by to být podstatně víc motivační než, než sankce stanovená tím, Právním předpisem pro nesoulad s tím právním předpisem jako takovým? Uh, Vítku, kdo to bude prakticky kontrolovat? Kontrolním orgánem bude NUKIP. Mm -hmm. Je samozřejmě otázka, jaké budou jeho schopnosti, vzhledem k tomu, že ten počet těch subjektů zásadně naroste. Já jsem byl před Vánocí na akci Nukybu pro nemocnice, takže jsme se tam o tom bavili a oni sami z toho mají poměrně velké obavy, jestli ten objem zvládnou jakým způsobem. Takže a, a my se domníváme, že jako ta četnost těch kontrol se samozřejmě sníží, protože těch orgánů, prostě těch, těch, těch povinných subjektů bude násobně více. Tam tuším by měl být nějaký institut, a teď opravdu, když tak nejsem si zcela jistý, ale měl by být institut jako kontrolora externího, který nebude z Nukibu, ale bude to třetí strana, která bude mít nějaký certifikát, řekněme, nějaké ověření, že může provádět tu kontrolu. A takovéhle instituce by mohly provádět tu kontrolu také. Je to tak? Ano, o tom se diskutuje. Je to vlastně podobné v jiných, v jiných oblastech, jako i tam jsou atestační střediska, takže, takže část té kontroly. Bude možná přesunuta na soukromý sektor, ale já si domnívám, že to celé bude narážet na obrovský nedostatek zdrojů, hmm. protože si vám kolik těch subjektů bude. Jak už dneska bojujeme s tím, že nejsme schopni sehnat kybermanažera a, a, a dodavatele IT, a ještě, aby jsme sehnali na jednu stranu i na tu kontrolní, podle mě to bude narážet na velké, na velké limity z hlediska, z hlediska dostupných zdrojů lidí. Tam. Necháme ženu. Jenom krátká připomínka jenom k tomu, k tomu regulátorovi, když to zase srovnám s nějakou, s nějakou masivní úpravou, srovnatelnou s tím nařízením z roku 2018. Byť regulátor pro, pro ochranu osobních údajů existoval od roku 2001, tak nějakým významným způsobem vůči veřejnosti, odborné veřejnosti a v rámci osvěty se opravdu probudil relativně krátkou dobu před účinností toho nařízení. Jo, rok, dva, dva a půl možná, hmm. kdežto v oblasti té kybernetické bezpečnosti máme výhodu v tom, že NUKIP byť neexistuje třeba tak dlouhou dobu, tak kybernetická úprava kybernetické bezpečnosti už v tuhle chvíli právní úprava existuje, regulované subjekty jsou a já musím říct, že NUKIP je velmi aktivní a co se týká komunikace, co se týká osvěty, co se týká práce i s veřejností, i s odbornou veřejností, takže si myslím, že by to mohlo Mohlo, mohlo by to fungovat dobře, byť samozřejmě problémy se zdrojema budou, ať už lidskýma, ať už prostě s těma finančníma. Ale řekla bych, že jsme na to odoslíp připravení, než, než v tom roce 2017 nebo 2018 v souvislosti s masivním programem compliance v oblasti ochrany osobních údajů. Michala, chceš reagovat? Jitko? Jenom ještě vlastně to doplnění, co jsem chtěl dodat, bylo to, že možná mnoho subjektů tak by si řeklo, že vlastně ta pravděpodobnost, že přijde kontrola, že je vlastně malá, tak se na to můžeme vykašlat, protože by nás to stálo spoustu peněz. Ale i kdyby ta kontrola nepřišla, tak já to beru pořád tak, nebo tam, kde vnímám vlastně větší riziko té případné kontroly, není že přijde kontrola, ale to, že se něco stane a v ten okamžik to někdo bude muset začít řešit. Pravděpodobně Nukip, protože to budu prostě muset nahlásit a v ten okamžik se někdo začne ptát no a ty jako provozovatel bys měl být compliant, Nejse? Takže vyřeš si svoje problémy tady s ransomwarem, no a pak ještě zaplatíš pokutu. Pokud si vybavuju, tak pokuty by měly být také odvozené podobně jako u GDPR z celkového obratu té společnosti. Ne tak drakonicky jako u GDPR, ale ten řád je podobný. To znamená, že ty pokuty budou taky velké. A, a ten další aspekt jsou nespokojení zaměstnanci. Jo, lidi v těch organizacích přichází, odchází a stačí se rozloučit s jedním zaměstnancem, který bude uh, chtít povědět na Nukibu, jak to všechno funguje a jak nejsou compliant, protože nedostal odstupné ve výši, které očekával. A kontrola je na místě. Jo, takže těch pořád možno... jsme v Čechách a žalovat se nemá, ale hlásit se to musí. Jakube? Můžu ještě, abych se, se k tomuhle ještě vrátil s pohledem na to, co, co NIS 2 přináší. Tak podle toho, jak co jsem zatím četl, samozřejmě ještě není ta transpozice, ale právě eh, ten problém toho, když se něco stane, tak teďka se řeší, kdo je za to zodpovědný. Ten NIS by měl přinášet vlastně tu povinnost toho, nebo tu informaci o tom, že zodpovědný je za to ten vrcholový zástupce mm. dané organizace, ten statutární zástupce. Takže v případě, že nastane ten problém, tak to nebude... Samozřejmě bude to problém celé té organizace, ale bude to vlastně na hlavu toho, toho představitele. A teďka vlastně se jí setkáváme s tím, že spoustu vlastně nemocnic ví, že jsou tady, jak říkal tady kolega, dotační zdroje a tak dále, je tady vlastně v obrovské množství těch financí, ale třeba se jim jako do toho nechce, protože prostě ten vrcholový statutární zástupce řekne, že, že tu oblast nevnímá, nevnímá tam tak ty rizika nebo prostě z nějakého jiného důvodu, to pro ně není priorita. A tady tahle vlastně, to vlastně ten NIS 2 by tu prioritu měl přinést tím, že vlastně bude zodpovědný za to, ne, že nebude compliance, ale za to, když se něco reálně jako stane. Ani. Jenom lehce, krátce připomínám, že k tomu, aby byla... Dostatečným způsobem probuzená, probuzen zájem a probuzená odpovědnost statutárních orgánů, tak stačí jenom pár článků o tom, jaká je výše odpovědnosti statutárního orgánu a ta je neomezená. Takže si myslím, že vyděsit by se dalo minimálně z našeho hlediska, kdybychom chtěli velmi snadno. Romane, poprosím tě stručně, když tak se k tomu vrátíme. K diskuzi. Jasně, já bych to jenom doplnil, protože samozřejmě to, co je motorem ekonomiky, tak je to biznis. A je jedno, jestli to je biznis v soukromém sektoru, ale pro zdravotnictví je biznis poskytování zdravotní péče. A já bych se teďka na to nedíval z pohledu sankcí a nějakého uplatňování, že přijde nějaký auditor a začne tam tu organizaci prostě sankcionovat, ale největší problém je to, že se to nedej bože všechno stane. Hmm. A potom vlastně je zablokovaná ta služba nefunguje. A pro mě třeba nejzdvojka dává obrovský smysl právě pro ty řekněme subjekty z druhého spektra, které jsou opravdu malé. Nedokáží se tím vůbec zabývat, protože máme zákazníky i malé, prostě řekněme kliniky, ordinace, kde prostě najednou se stalo to, že prostě se tam objevil tenhle ten problém. Přišli o veškeré data a stojí. A jak to s svým tak vůbec zaměstnancům, pacientům neposkytují prostě zdravotní služby a stojí. Jo, takže já si myslím, že vlastně tam je ten největší trest pro ně z pohledu toho, že vlastně bohužel tady se nebavíme o sankcích, ale prostě nemůžete podnikat a to je asi ten prostě největší aspekt, který by měli mít na paměti. Přesně tak. My to vnímáme také jako příležitost právě pro ty mm. menší nemocnice s tím něco udělat. Mm. Děkuji za ten názor. Děkuji za odpovědi. My se už teď podíváme na téma monitoring. Monitoring zdravotnických prostředků. Michale, já ti předám slovo. Mohl bys si vysvětlit, vlastně, co to znamená? Uh, určitě. Uh, souvisí to s tím, vlastně, co jsem zmiňoval už úplně na začátku, uh -huh. uh, co z mého pohledu je jedno z těch kruciálních témat uh, v rámci kybernetické bezpečnosti, a to je znalost toho prostředí. Uh, aktuálně tak... Uh, v, u většiny organizací, které jsou i ve státním, i v soukromém sektoru, tak existuje lepší či menší schopnost identifikovat všechna zařízení, která mají ve své infrastruktuře. Ta IT zařízení, servery, všechny možné firewall, vlastně celou, celou infrastrukturu. Některé organizace to zvládají lépe, některé to zvládají hůře. V rámci zdravotnictví tak vlastně přicházíme do úplně jiného typu infrastruktury v porovnání třeba k bance nebo k nějaké jiné organizaci. Ve zdravotnictví tak máme velké množství zdravotechniky, mm -hmm která uh, se chová velice specificky, to znamená, ono je to takové v podstatě jako výrobní prostředí, dá se to připodobnit k uh, té výrobní hale, když vyrábím, peču rohlíky, tak uh, mám tam pekárnu a spoustu strojů a ty musím nějakým způsobem také řídit. Uh, ve zdravotnictví, v nemocnicích také velké množství zdravotechniky, rengenů, infuzních pump, No, nejsem lékař, abych dokázal všechno vyjmenovat. A každé tady to zařízení je nějakým způsobem připojené do sítě, do nějaké sítě. Protože ty výstupy z toho rengenu tak ještě pořád se někde nosí v ruce a odnáší do ordinace, ale může to fungovat i jinak. Zároveň je potřeba, aby tady ty zařízení byly servisované od jejich dodavatelů, takže potřebují mít nějaké prostupy k těm dodavatelům. A Tady ta zdravotechnika je velice často poměrně zranitelná, protože jsou to zařízení, které běží, nebo často se stává, že běží na neúplně aktuálních operačních systémech. Z principu věci ty, vůbec ten operační systém toho zařízení tak může mít nějaké zranitelnosti. A je tedy velice důležité pro udržení chodu té organizace vědět, v prvé řadě vědět o té zdravotechnice, kde se nachází, nejen to, že vím, že rengen mám tamhle v rohu na třetím patře, ale kde v té topologii, té virtuální, kde se nachází, kdo k němu má přístup, jak jsem schopný ho, ho nějakým způsobem monitorovat z pohledu bezpečnosti, jaká komunikace z něj jde, na něj jde, aby se nestalo potom to, jako v některých nemocnicích se občas v Čechách stává, že přijde například ransomware, který uh, za nějakým způsobem zašifruje uh, celou infrastrukturu a může se propagovat v případě nedobré konfigurace té sítě, jak se může zpropagovat až uh, do té zdravotechniky. Mm -hmm. Což uh, třeba uh, v té Benešovské, tak se mám pocit, nestalo naštěstí, uh, ale uh, ten potenciál uh, těch útoků tam je. Takže abych se vrátil k tomu, k té úplně první otázce, co je to ten monitoring a proč je důležitý. Je důležitý z pohledu nemocnic proto, aby ta nemocnice věděla, kde má kterou část svého vybavení, jakou, jaká zdravotechnika je kde umístěná, jaká, jaké má zranitelnosti, aby na ty zranitelnosti byli schopní ti technici reagovat aby také, a to je nedílnou součástí, aby byli schopni si říct, jestli ta konkrétní zdravotechnika je nebo není přetížená. Některá zařízení můžou být využívána hodně, některá méně. Může to pomoct v řízení i nějakých, nějakých, investičních nákladů, jestli je potřeba koupit 8 nových rengenů nebo stačí 2. Přeháním. a, a takže to jsou ty základní, to jsou ty základní oblasti. Jakoby Fakultní nemocnice Plzeň prošla pilotním projektem, na kterém spolupracoval i Deloitte, i společnost Euro Enterprise Development. Řekneš nám nějaké výstupy, které vlastně z, z toho pilotního projektu jsou pro vás zásadní, jako hmm. pro nemocnice? Vlastně tady kolega popsal důvod, proč vlastně to potřebujeme řešit. Ten důvod je jasný, že potřebujeme mít přehled o tom, co je v síti. Ono nejdřív jsme vlastně začali to řešit jenom pro tu zdravotechniku, ale následně jsme se, následně jsme se dobrali k tomu, že vlastně my potřebujeme přehled o všech aktivech, o těch technických aktivech, o serverech, o koncových stanicích. A je úplně optimální to mít na jednom místě, řídit tam přesně ty technické zranitelnosti, což jsou ty věci, které můžou, to jsou slabý místa, které můžou napadnout vlastně útočníci. A vlastně tím, my jsme to... V začátku jsme vlastně si říkali, kam to měli jsme vlastně nějakou, když jako to řeknu, měli jsme nějakou obavu, protože ono to funguje tak, že se posílají určitý metadata do cloudu, takže nejdřív jsme museli udělat nějaké prověřování toho, toho, nástroje nebo dodavatele celkově, protože samozřejmě dostane se k velmi citlivým informacím. Museli jsme to řešit vlastně i z pohledu, toho, z pohledu vlastně zabezpečení cloudu, integrity, důvěrnosti a, a dalších vlastně záležitostí. Následně jsme se zabývali tím, kam to, kam to vlastně spustit, kde to vlastně, kde to dává největší smysl, ten nástroj využít, což jsme si vybrali vlastně jeden segment, kde víme, že jsou vlastně, kde jsou jenom zdravotnická zařízení, abychom vlastně z toho obdrželi ty optimální výstupy. Následně jsme se to zkusili i rozšířit vlastně na, na, celou, na celou síť, abychom zase měli ten velký přehled o tom, jak vlastně to u nás vypadá a jestli nám to dokáže to zařízení identifikovat všechny jednotlivé aktiva, která máme v síti, což si myslím, že se, že se podařilo. Samozřejmě ten výstup odpovídá tomu stavu, který je, že na to dlouhodobě nikdo vlastně nepomýšlel, nekoukal s tím, jak jde doba dopředu, tak předtím se nepřemýšlelo o tom, že by tady měly být zařízení, které komunikují přes Wi-Fi, která budou napojení do NISu. Vlastně často to byly jenom nějaký ostrovní, ostrovní provozy, které vlastně nebyly vůbec spojené s tou uživatelskou sítí, což se ale mění, protože, jak jsme se bavili, tak i ty doktoři jsou mladší a mladší. Máme tady elektronizaci zdravotnictví. Chceme maximalizovat vlastně to, abychom měli co nejméně papírové dokumentace. A pokud vlastně chceme tu zdravotnickou techniku napojit do, do, sítě uživatelské, aby vlastně uživatel ty výstupy na svý koncový stanici viděl už rovnou z toho zařízení, tak ta musí být napojena. A já to tam dokážu z pohledu bezpečnosti napojit jenom, když bude bezpečná. A tu bezpečnost zjistím vlastně na příkladě pomocí tohohle nástroje. Ano, pak je tady druhá varianta, že prostě vezmu 4-5 čtyři, čtyři, lidí, kteří budou pobíhat po nemocnici a budou to prostě psát někam do Excelu nebo na papírek, což je ale neudržitelný. Že? Hmm že s tím jde vlastně pak i proces vlastně celkově řízení změn. To, to není prostě vlastně jako neustále se měnící prostředí, kde jsou neustále nová aktiva, nové servery, nová zdravotechnika. Pak do toho zase se vztahuje i oblast toho, jakým způsobem se jakým způsobem nemocnice nakupuje a dostává vlastně ty, ty zdravotnické prostředky, což jde mimo, často to jde, a u nás taky, mimo IT, jo, což jsou zase ty role odpovědnosti, jak jsme se bavili, že to je o lidech, technologiích a procesech, takže tady to je hodně o těch procesech vlastně. Ten proces jako nějakým způsobem se snažit přenastavit tak, aby byl bezpečný už od toho začátku, už od definování vlastně bezpečnostních požadavků na ty, na ty dodavatele té zdravotechniky. Ten projekt běžel šest týdnů, je to tak, v nemocnici? Ano, ano. V fakultní nemocnici Plzeň. Jaké konkrétně z toho jste měli výsledky? Nebo co vám z toho vypadlo? Vypadlo nám z toho to, že ten nástroj dokáže vlastně odhalit ty informace v té síti, že, že to dokáže vlastně ty informace přechroustat velmi, velmi rychle. Nepotřebujeme na to vlastně tolik lidských zdrojů, abychom ty informace získali, ale na druhou stranu nám z toho vypadlo to, že dobrý, víme, kde jsou ty rizika, víme, kde jsou ty zranitelnosti, ale co teďka s nima? A tam se přesně musí nastartovat nové procesy, musí tam proběhnout obrovská komunikace s dodavatelama. Hmm. Což když jste se, mohli na začátku ptala, je, kde vidím největší riziko celkově, tak vlastně ty dodavatele, protože teďka se snažíme aktivně komunikovat s těma dodavatelema, abychom vlastně nějakým způsobem se sladili na tom, jak to zařízení upravit, protože samozřejmě jsou tam servisní smlouvy, které byly podepsané před několika lety, teďka se prostě velmi obtížně měnějí, dodavatele mění vůbec nechce, no a dostáváme se k tomu, že ten dodavatel s náma moc nechce spolupracovat. Hmm. Hmm. No. A některé ty požadavky, které dodavatelé mají, tak jdou přímo proti kybernetické bezpečnosti. No jasně, a to už je pak jako další, další oblast, že vlastně uh, tak je, jak říkám. Jsou nějaké specifické podmínky pro různé typy oddělení třeba? Uh, jak to myslíš? Uh, jestli se nějak liší ta kybernetická zabezpečenost uh, potřeba typu oddělení v nemocnici? Myslím, s je to spíš z pohledu toho, jak jsou ty oddělení progresivní. Tím mm. myslím, tím jak chtějí optimalizovat ty procesy a jak moc vlastně chtějí být závislí na IT. V případě, když chtějí být hodně závislí na IT a chtějí vlastně všechny informace mít, jak říkám, v digitální podobě, tak samozřejmě ta bezpečnost je na ně klade na vyšší, ale z pohledu běžných uživatelů, běžných koncových stanic, tak tam vlastně to je ta, ta vlastně ta úroveň je de facto, jako dalo by se říct, že stejná, nebo ty požadavky jsou stejný. Mhm. Ale pak samozřejmě individuálně s nimi řešíme jejich požadavky, když, když mají požadavek, že chtějí analyzátor napojit přesně do té uživatelské sítě, aby nemuseli ty výsledky tisknout a pak s tím papírem mít, voskenovat ten papír, dát to do, do pdf tak vlastně řešíme ty možnosti, za jakých podmínek je možný ten přístroj připojit do sítě. Mhm. Dáme mi přednost. Já mám uh, úplně nesouvisející uh, t, nebo volně související téma, takže než ty a pak já. Zapřeme přemýšle, co to může být za Je to taky monitoring, trošku jako... Já, já, možná ještě za rezort. Na webu Národního centra elektronického zdravotnictví, pokud by kdokoliv chtěl vysí bych řekl takový osekaný výsledek toho POCčka toho PLC z Plzně. Děkujeme za něj, že jste nám ho poskytli. Současně od minulého týdne tam vysí další výsledek proof of konceptu jiného nástroje na stejné téma v jiné nemocnici. Takže uh, intenzivně sledujeme, máme v plánu v tomto roce připravit nějaký metodický standard k zabezpečení zdravotechniky. P. za nás je to důležité, důležité téma. Asi víme už jak, nicméně, uh, Není to věc jednoduchá. Současně se snažíme připravit, připravit, web, kde bychom byli schopni mezi zdravotnickými zařízeními sdílet informace o tom chování každého toho zdravoprostředku. Mm. To, znamená, to znamená, máš tenhle rengen jasně, ten se chová tímto způsobem, má tyhle ty peče, komunikuje na těchto těch portech, takhle vypadá komunikace. A kolegové z Plzně nám s tím intenzivně pomáhají a velmi narážíme na neochotu výrobců. Jo? Jsme si dali za úkol, že si připravíme čas z té datové věty a velmi zatím narážíme na to, že výrobci nejsou ochotní komunikovat a už vůbec poskytovat informace. Tak já doufám, že se, že se zadaří. Taky doufám. Tam potom právě může fungovat ta centralizace, kdy v okamžiku, kdy jedna, jedno zařízení, jedna organizace tak chce nějakou změnu po výrobci, tak samozřejmě má malou sílu. V okamžiku, kdy přijde UKIP. nebo nějaká centrální autorita, tak samozřejmě ta síla je větší. Takže určitě za nás je to to dává smysl a my s tím velice bojujeme i a to není problém jenom ve zdravotnictví obecně. No, ve výrobním segmentu, když se bavíme o ve výrobních firmách, mm. tak s tím mám nějakou frézu, která něco vyrábí a ten uh, poskytovatel nebo ten dodavatel toho zařízení tak prostě chce mít přímý přístup. Uh, Poskládá nějakou VPN nebo tam má strčenou přímo uh, flashku s uh, nějakým modemem. Takže to je opravdu uh, poměrně problematický a uh, je potřeba tu diskuzi tady na to téma uh, moderovat dál. Co se, tý, jen, co se týká těch nástrojů, těch nástrojů ono je jak už tady zaznělo, je jich větší množství. Uh, jenom my tak spolupracujeme asi se třemi, nebudu jmenovat teď, uh, se dá dohledat velice snadno. A, a těch, těch zařízení je velké množství, a v podstatě všechny fungují trošku na podobném principu. Většinou je to tak, že to je uh, pasivní sken, uh, to znamená, to zařízení, ten, uh, uh, které monitoruje to prostředí, tak je nějakým způsobem připojeno do uh, té páteřní sítě, do nějakého centrálního switche nebo do uh, většího množství. Uh, jaký, centrálnějších switchů, mm -hmm. kde to zařízení je schopné vlastně poslouchat, co se děje na síti. Na základě tady té komunikace tak dochází k vyhodnocování těch událostí a té komunikace, jestli to je problém, nebo jestli je to v pořádku, jestli je to legitimní komunikace. Každý ten výrobce toho zařízení tak má vlastně svoji databázi zranitelností, svoji databázi útoků, které probíhají hrozeb pro tu techniku. A tady ty data, tak jsou schopni poskytovat vlastně těm odběratelům toho jejich zařízení, tak, aby řekli, hele, máš tady tenhle rengen, ten je zranitelný tady na ten typ útoku a je potřeba udělat raz, dva, tři, čtyři věci. Hmm. To jsou strašně cenné informace, které ale někdo musí zpracovat. Což zase se dostáváme k té personální oblasti. V okamžiku, kdy to zařízení by koupilo jenom ten nástroj, i třeba s nějakou podporou, jako toho, že když se to rozbije, tak to někdo zase nahodí, tak to bude zcela nedostatečný, protože tady ty informace tak je potřeba nějakým způsobem vzít, zpracovat a ideálně poslat do nějakého nadřazeného systému kybernetické bezpečnosti, do SOKu, do SIEMu. No, protože to je jedna součást uh, vlastně toho monitoringu. Je, to, je tam zdravotechnika, pak jsou tam ještě ty, ta kancelářská technika a tedy a tedy. A, takže je potřeba opravdu přemýšlet nad tím i z toho pohledu personálního, bez toho to prostě nefunguje. V souvislosti s tím dodavatelským řetězcem a v souvislosti s tím monitoringem připomínám jedno riziko, který je, nebo dřív bylo to riziko v oblasti paranoia, ale teď je to jako riziko velmi reálný. Včera britský denník Daily Telegraph zveřejnil článek, který upozorňuje na to, že zařízení některých výrobců z provenience Čína, a jsou to běžná, oni tomu říkají everyday objects, jsou to běžní zařízení, které my používáme a jsou často součástí internetu věcí, ale nemusí být nutně součástí internetu věcí, pokud mají přístup na síť a nejedná se jenom o mobilní telefony nebo, nebo zařízení tady toho typu, tak Deník upozorňuje na to, že řada těch čínských výrobců je schopná přes tyhle ty zařízení, přes ty everyday objects monitorovat, sledovat subjekty, který si dokáže na, na, na základ nějaký analytiky identifikovat, že, takže prostě bude vědět přesně, kde se vyskytuje premiér, protože má nějaký indikace z jiných zařízení, že tohle je britský premiér, bude přesně vědět, kde je, já nevím, prostě nějaký, nějaký korporace. Týká se to vlastně úplně všech, kteří jsou v dosahu těchto zařízení. A je to teda poprvé, co někdo upozorňuje na, na tohleto riziko, že ty každodenní naše ty předměty, které, který používáme, který mají uh, schopnost při uh, připojení na internet a posílat nějaký typ informací dál, ať už prostě, prostě prostřednictvím jenom toho spojení nebo prostřednictvím něčeho, co je umístěného v tom, v tom zařízení, takže dokážou uh, tomu tomu třeba regulárnímu uh, dodavateli, který je součástí nějaký dodavatelského řetězce dokážou dát neuvěřitelné množství informací a tohle to samozřejmě se může týkat i, i, i techniky ve zdravotnictví, ne teda třeba nutně ty zdravotechniky, ale zase zařízení, které třeba ty nemocnice používají běžný, ty prostě kancelářský věci. A tohle je taky riziko, který v rámci toho monitoringu by mělo, mělo, být, mělo být velmi významně zohledněný. A je to taky riziko, který se musí zohlednit s ohledem na ten dodavatelský řetězec a na prostě správný výběr toho obchodního partnera. To je poměrně kontroverzní téma a má téma, téma říct. na několik dalších hodin až možná dnů a i technických diskuzí. Samozřejmě každé zařízení, které využíváme, tak může anebo nemusí sledovat svého uživatele. Je vždycky velice obtížné to dokázat. I na, vlastně na české scéně, tak to už je možná i pár let zpátky, tak byl velký... Velká aféra, co se týká právě využívání některých konkrétních značek, uh, momentálně v některých konkrétních oborech. <laughs> uh, tak, takže uh, nicméně bych to odročil asi na nějakou jinou diskuzi, <laughs> uh, abychom se do toho nezamotali. Já vám moc vlastně děkuji za odpovědi. My jsme se trošku zdrželi nad tomhletom tématu, takže já bych rovnou, to mě režije teď mít moc ráda, rovnou bych přeskočila na dotazy, které máme ze slajda a které budete pokládat i když tak vy, ze studi vy, kteří jste tady s námi, protože těch dotazů je spousta a myslím si, že se ještě dotkneme některých témat, které jsme tady neotevřeli. Tak já nejdřív poprosím uh, naše hosty ve studiu, jestli někdo má dotaz Prosím, počkejte na mikrofon. Dobrý den, My jsme teda teď koukali tady s kolegou na internet a zjistili jsme, že ministerstvo zdravotnictví schání odborníky. A k tomu mám v <laughs> konce jedenáct, podle aktuální stránky. Spíš mám jiný dotaz. Máme tady omezení v rámci státní zprávy, v rámci tabulek. A myslím si, že kyberbezpečnosti a IT úplně neslouží dobře to, že vlastně ty odborníci jsou placení v rámci tabulek a velmi často jsou nuceni třeba mít vysokou školu. A tady s kolegou jsme diskutovali, že máme spoustu lidí, kteří v podstatě vysokou školu nemají, ale technicky jsou na tom lépe, než ti, co tu vysokou školu mají, ale v rámci tabulek potřebují vysokou školu, aby byly zaplaceni. Je to to, vím, že to je velký nešvar a je v plánu nějak uh, s tím bojovat? Děkuji za odpověď, a je to spíš na pana Lidinskýho. No. Děkuji. My jsme se setkali očima, že asi ano. No, co k tomu říct, bohužel, bohužel to tak je. Nicméně, jak, pan, jak říká i pan vicepremiér pro, pro digitalizaci, tak existuje institut, kdy můžete, pak když ten člověk prokáže, že je opravdu odborník a nevím, jestli je tam vysoká škola úplně nezbytná, tak umíte mu zdvojit tabulku. To znamená, Sloveně, to tam je na tom internetu, jako minimální požadavek vysoká škole. Ano, říkám, tam kde, tam kde, jste opravdu odborník, tak dá se zdvojit tabulka. Orgány veřejné zprávy to zatím nepoužívají příliš, ale snažíme se tlačit, aby se to stalo. V některých těch pozicích, které nejsou úplně seniorní, ale spíš jsou jako orientovaný juniorně, bohužel musíme víc s tabulkou a tam člověk s vysokou školou, řekněme, můžeme mu nabídnout aspoň něco. No, když, budete, když, budete, prostě ze základním středoškolským vzděláním, tak ty naše šance na úrovni, na obudovní tabulek jsou spíš, bych řekl, jako kritický. Já teda doplňkově se ptal Jakuba, jak to řeší, řešíte vy, protože vy taky musíte nabírat lidi a taky jim dáváte podle mě tabulky, tak jak se vám dobře sbírají odborníci pro vaši vlastní tým a pro vaši oblast? Mm -hmm. Není to jednoduchý, naštěstí jsme nějaké, nějaké odborníky sehnali a samozřejmě jak je zdravotnictví ve, v hodně věcech takový specifický, tak je specifický i to, že ten lékař ne, ne, nepracuje jenom pro nemocnici, ale má vlastně i nějakou další jako praxi, nebo pracuje pro lékařskou fakultu. Takže vlastně to řešíme tímhletím způsobem, že vlastně kromě toho, že vykonáváme práci třeba pro nemocnici, tak ještě vlastně vykonáváme někde další práci, aby nám to dorovnalo takový, ten, takový to očekávání finančního hodnocení. Děkuji. Já bych ještě k tomu dodal, že práce pro ministerstvo je minimálně jako velmi zábavná, je velmi akční a těm lidem, kteří chtějí něco dělat, tak na rozdíl třeba od práce v me ve velkých mezinárodních korporacích, tak je taky zábavná, taky jako nesvazujeme, nedáváme jim žádný, nemají nad sebou nástroje, počty schvalovacích lidí, ale naopak je strašně rádi, necháme dělat to, co dělají a můžou jako, významně víc vyniknout i na úrovni třeba veřejných činností, než naopak ty svázané mezinárodní korporace, kde se všechno musí schvalovat, všichni chodí v hodně oblečení, v takách, no, což u nás samozřejmě není. Takže. U nás dreskovat je už poměrně. Uh... <laughs> My ti děkujeme, že jsi přetáhl pár IT odborníků na svoji stranu. <laughs> děkujeme za dotaz. Někdo další, prosím? dobrý den, jmenuji Morávek. Já mám spíš než dotaz takový poznámku vlastně k výrobcům zdravotnických prostředků. Je vlastně potřeba vlastně, si vzpomenout na to, že vlastně tady nařízení vlastně evropské, které nově vlastně řeší oblast vlastně zdravotnických prostředků, jak IVDček, tak obecných zdravotnických prostředků, a ne, že bych se chtěl výrobců zdravotnických prostředků nějakým způsobem zastávat, ale jakákoliv vlastně změna vlastně toho zdravotnického prostředku, a to se týká i aktualizace toho softwaru, který třeba nevyhovuje, musí podléhat vlastně nějakým schvalovacím procesem i u toho samotného výrobce. To znamená, že on si to, co vy vlastně vytváříte pro tu nemocnici, nějaké procesy a podobně, to stejné vlastně ten výrobce musí udělat interně pro ten konkrétní zdravotnický prostředek, tak, aby vyhovoval vlastně nějaké bezpečnosti a účinnosti. To znamená, že tady vlastně může fakticky nastat situace ta, že ta nemocnice, nemocnice vlastně... Bude vědět, že tady ten zdravotnický prostředek třeba nesplňuje uh, nějaké požadavky, vlastně už té směrnice nebo toho připravovaného zákona. Ale zároveň uh, nebude mít od toho výrobce uh, tu možnost vlastně tohle splnit. Takže ona se dostane do situace, kdy uh, bude se muset rozhodnout, budu dál poskytovat péči skrze tady ten zdravotnický prostředek i za tím rizikem, že ho může někdo napadnout, může přijít prostě někdo na kontrolu, může to může to někdo sankcionovat, anebo ten zdravotnický prostředek odstavím a nebudu vlastně vydělávat de facto peníze. Já bych na to zareagoval asi takto. Samozřejmě, že to je velmi složitý proces, kde vlastně dostat do souladu nějaký standard a předpis a a potom vlastně říct vlastně už v tom zdravotnickém zařízení, že vlastně s tímto prostředkem je bezpečná, tak by to bylo fajn. Nicméně řekněme si realitu, ta je taková, že prostě řekněme den D je teď, začíná nějaká digitální transformace, implementace kybernetických procesů a podobně. Budeme tam mít portfolio třeba 60% prostředků, které to splní, budeme tam mít 40% prostředků, které to nesplní, ani zaleka nebudou. A nebavíme se v, tomto případě pouze o hardwareu, ale bavíme se i o softwaru. Máme tady obrovské problémy na úrovni výrobce softwaru, ať jsou to hlavní informační systémy nebo doplňkové, tak vlastně, když vezmeme a přeskenujeme v nějaké počáteční fáze ty systémy, tak zjistíme, že tam jsou hrubé nedostatky a musíme vlastně dávat zpětnou vazbu. To znamená, ta běžná praxe probíhá tak, že když se toto pojmenuje, tak se vlastně dává feedback k tomu výrobci a říká se, nezlobte se, ale vy to nesplňujete v těchto věcech, kde pro nás jste potenciálním rizikem. A samozřejmě pro ty nemocnice, a samozřejmě teď si musíme říct, že jsme na tom trhu nějak postaveni, to znamená, je tady odběratel té služby, je tady dodavatel, je tady regulátor, tak tady bylo prostě významně potřeba posílit institucionálně toho regulátora, který prostě má šanci prostě do těchto věcí nějakým způsobem jasně mluvit, protože když je standard, tak potom se nikdo nemusí obávat. Když to připomněl jako k nějakým třeba Apple Storeu nebo Google Play podobně, kde jsou prostě standardy pro zveřejnění aplikace dány, to beru jenom jako příklad, tak by potom ten příklad nemusel jako být problém. Ano, tam samozřejmě potom tady v tom případě může dojít nějaké konfrontaci vlastně kontrolního orgánu, protože jestli tady budeme mít NUKIP, tak na druhé straně zase bude stát SUKL, který zase bude hlídat to, aby vlastně se nezasahovalo neoprávněně do toho zdravotnického prostředku a nějakým způsobem zase nezhoršovalo vlastně to jeho bezpečnost, ať už, ať už třeba nějakým způsobem jenom relativní tady z toho pohledu, tak uh, samozřejmě vždycky tu odpovědnost za nějakou úpravu vlastně nese ten samotný výrobce a fakticky. Uh, z pohledu regulace těch zdravotnických prostředků mu vlastně jiný orgán do toho vlastně nemá, tak říkajíc, jakoby co mluvit. To, co jste teďka pojmenoval, je velmi, velmi, řekněme, zásadní téma, protože když se tady budeme bavit třeba i z řad zástupců odborných, které, kteří, tady, kteří tady jsou, tak zjistíme, že opravdu, jestli se budete bavit s těmi největšími výrobci, kteří vám to přivezou přelepení s tou samolepkou to pečetí zdravotnický prostředek certifikovaný, tak nám na to nešahejte tak vlastně vám dovezou trojského koně nebo blackbox, jak tomu budeme říkat, prostě do vašeho zařízení a vy nevíte, co se tam děje. A teď jako kde je teda to pomezí toho, aby jsme si řekli, kde je bezpečnost a, a, kde je jejich jako primární zájem, jestli se to může narušit nebo, nebo nemůže. Já myslím, že řešení jsou, ale v každém případě ta věc se musí jasně specifikovat a říct v první pravidla, protože na jedné straně jsou provozní aspekty, kdy vlastně ty zařízení jsou třeba, nechci říct, využívana, 24 lomeno 7, ale jsou třeba CT, rengeny a podobně, takže vy vlastně nemůžete ani v provozu reálně operatrovat, nemůžete zjistit, jestli to tam opravdu je riziko nebo ne. A na druhé straně vlastně zase si říkáte, jo, je tam ta legislativní úprava, nemůžeme. Jo. To znamená, nějaké metody a nástroje na to jsou a je potřeba vlastně tady ty kroky teďka udělat. A je dobře, že to pojmenováváte, protože i dneska vlastně je to jedno z hlavních témat, protože v té nejkritičtější infrastruktuře, když budeme, ještě to řeknu, brát to portfolio zdravotnické techniky, která je v každé nemocnici v tisících kusech, ve velkých fakultních nemocnicích jsou to desetitisíce kusů, když budeme brát míru kritičnosti, tak prostě přijdeme do nějakého korového vybavení té nemocnice a tam vlastně se teďka nepohneme do doleva, protože proti nám stojí vlastně to, co jste pojmenoval. Možná jenom ještě komentář k tomu. Z mého pohledu by to měl být právě Sukl, který by říkal výrobcům zdravotechniky, jakým způsobem ta zdravotechnika má fungovat, protože momentálně zajišťuje to, aby to fungovalo, ale Suko, vlastně tady tu pravomoc nemá, ten vlastně jenom kontroluje, jestli vím, to vlastně funguje tak, jak to fungovat má vlastně u nějakých rizikovějších zdravotnických prostředků typu rengen, chirurgický robot a podobně, tak tam je samozřejmě ta certifikační autorita, ten oznámený subjekt, který vlastně vydává ten takzvaný C CE certifikát, který, díky kterému vlastně ten zdravotnický prostředek tak, jak je, může ten výrobce uvést na trh. To znamená, že vlastně Sukl už potom jenom kontroluje, jestli, jestli, já nevím, jestli tam je vlastně správně dělán servis, jestli, jestli, v, rámci, v rámci nějakého proškolení byly dodrženy veškeré, veškeré předpisy pro práci s tím zdravotnickým prostředkem a podobně. Sukl jako takový vlastně nemůže zasahovat do povinností těch výrobců, nebo respektive jim určovat, co vlastně tam, co by ten zdravotnický prostředek měl tady z toho pohledu splňovat. Tomu je vlastně to evropské nařízení, které vlastně toto řeší. Já poprosím jenom krátkou reakci, když tak ještě bude možnost se z hosty potkat. V pořádku, já myslím, že to tady nevyřešíme. Já, <laughs> ne? <laughs> já vím, že to tak je, ale dalo by se to do budoucna. Je to prostor pro zlepšení, řekněme. Ještě někdo z hostů má dotaz? Tak přejdeme na dotazy ze slajdu. Uh, já mám dotaz od Petra, který má čtyři lajky, takže... Kde má čtyři lajky? <laughs> Ten dotaz. Uh, bude vůbec možné, reálné, v daleké budoucnosti dostat kybernetickou bezpečnost ve zdravotnictví na úroveň, jako je například v bankovním sektoru? Michale, poprosím tě o komentář. Uh, možná v nějaké hodně vzdálené budoucnosti, možná ano, ale myslím si, že a budu rád, když se k tomu vyjádří i ostatní, ale myslím si, že tam je té práce ještě opravdu hodně před námi a způsobu, způsob toho, jak se k bezpečnosti přistupuje v bankách a ve zdravotnictví, tak je, tak je prostě jiný. Hmm. A vlastně to nedává smysl, jo, protože v bance jde jenom o peníze, když to v nemocnici jde jako o nás, tak by to mělo být spíš naopak, ale. Uh, stejně jako se říká, kdyby stromy generovaly wi tak každý sází všude stromy, uh, ale oni bohužel generují jenom kyslík, který decháme. Takže mm. to je podobný přístup. No. Já jsem optimista, takže si myslím, že se budeme přibližovat k těm tradičním uh, oborům, které mají vysokou uh, kybernetickou bezpečnost, protože budou přicházet nové obory, telemedicína, digitalizace, budou tady přicházet velké množství uh, zařízení, ať je to. A jakékoliv zařízení, prostě mobilní aplikace, které budou zvyšovat prostě náročnosti na mobilní aplikace. Jsme už teďka svědky trendu toho, což vlastně tady debatujeme celou dobu. Nemáme, nemáme tady personální zdroje, je to o zdrojích i těch jednotlivých dodavatelů a tak dále. To znamená, to bude směřovat jednoznačně k systematizaci, takže tím si dokážu představit a když sleduje vývoj, na poli technologií, tak to, co jsme vlastně mohli vidět před dvěmi lety, tak dneska třeba ta technologie je integrovaná, už vlastně třeba obsahuje tři další jako by, prvky, které vlastně vyřeší spoustu věcí. Takže ta systematičnost, využívání umělé inteligence půjde ruku v ruce prostě velmi výrazně dopředu a určitě to nebude asi tou cestou, že pojďme nabírat personál do nemocnic, bude to tím, že pojďme využívat velmi systematické a inovativní technologie, které tady tuto službu se pokusí prostě posunout úplně na jinakší úroveň. Ale oni i ty banky se budou posunovat. So. <laughs> Já jsem pesimista. Něco zničit je vždycky podstatně jednodušší, než něco opravit nebo než něco postavit. Takže ti, kdo se věnují ničení, a nebo, nebo ti, kdo generují, tak je bezpečnostní rizika, tak se domnívám, že budou vždycky vždycky prostě o krok, o dva, opět napřed, než ti, kdo se snaží to těm kyber rizikům zabránit, ať už to bude obor bankovnictví nebo zdravotnictví nebo nějaký jiný. Děkuju. A další dotaz lze jasně pojmenovat konkrétní povinnosti například soukromého zdravotnického zařízení ve vztahu k novým nařízením, prosím. Vítku, poprosím tě o rychlý komentář. My jsme se toho dotkli, když, když, jsme, když jsme řešili niz dvě zkus reagovat. No já myslím, že i soukromé zdravotnické zařízení je poskytovatel zdravotních služeb a jako takový se na ně bude vztahovat novela zákona o kybernetické bezpečnosti a novela vyhlášky o kybernetické bezpečnosti, až bude připravena. Tam není žádný rozdíl mezi ním a státním. Viděla jsem, že Nukip vydal i webovou stránku, na které vlastně je velice dobře NIS-2 popsaná i v různých segmentech, tak možná i odkázat na, na tu stránku od Nukibu. Nukip dokonce vydává i spoustu metodik, které doporučujeme na úrovni zabezpečení. Dokonce vznikla i metodika pro nemocnice, takže těch metodických materiálů se domnívám v této oblasti je dostatek. Skvělé. Kdy bude NIS-2 včera v platnosti, kdy musí být opatření zavedena? Haně poprosím tě, rychle 21 komend. měsíců je, myslím, ta transpoziční uh -huh. lhůta začala běžet v prosinci. Já to neumím sčítat, takže prosinec loňského roku plus 2024. 21 Dobře. měsíců. Jen 24. Jo. Super. Dobrý den, několik dotazů k NPO. Jak rozsáhlý má být záměr? Bude potřeba vyřešit souhlasné stanovisko OHA? Pokud ano, tak do, jaké, do jakého termínu? Teda mě. Co se týče toho budoucího programu NPO, v příštím roce tak záměr, my dneska sbíráme záměry, sbíráme pomocí platformy Ríky Česko, protože stejně následně musí projít schválení vlády. Nám stačí v podstatě, nebo organizace, které jsme vyzvali k tomu, aby ten záměr vložili, tak my potřebujeme vidět organizaci a zhruba objem financí. To znamená, my vlastně zjišťujeme, jaká je poptávka po tom programu, kolik se nám bude chtít zapojit subjektů a kolik peněz potřebují, abychom byli správně schopni udělat tu výzvu, případně výzev více nějak rozklasifikovaných. Mm -hmm. Děkuji. si můžu zareagovat ano, ještě a doplnit na tu fázi té otázky OH, tak tam je strašně důležité se na to připravit, protože ta část formuláře OH je asi nejsložitější na těch žádostech, je vlastně systematická, takže tam jenom doporučuji velmi dobře zvolit někoho, kdo to dokáže zpracovat, protože tam vlastně bývá největší zranitelnost toho projektu a je tam vlastně ta váha, jestli někdo schválí nebo neschválí ten projekt pardon, do, do, toho záměru OHA není potřeba, to se následně bude dělat až v projektu někdy za rok. Uh, registrace do Archirepo. Musí se registrovat ředitel nemocnice nebo může i pověřená osoba na základě plné moci? Žádosti se tedy nebudou podávat přes MS 2021+. Plus. Vítku na uh, to je na mě. Jsou vlastně dvě věci. Jedna věc je program Digi Česko, to znamená, ten je podpořen nějakým systémem Archirepo. My jsme vyzvali, vyzvali poskytovatele zdravotních služeb, aby nám poslali svoji osobu, které my zřídíme přístup do Digi Česko. Nemusí být pověřená, nemusí to být ředitel, může to být dodavatel kdokoliv další. A, a, a cílem je pouze záměr toho projektu, to znamená, jak jsem říkal, my potřebujeme zjistit počet zájemců a objem financí. A, Žádost se následně bude podávat a podává se do systému MS214, to má je standardní, ale to je za rok. Jo. Teď máme záměry, my zjišťujeme penetraci, kolik bude mít zájemců, kolik chtějí peněz na jaké projekty a následně za rok už se podá žádost, až bude vypsána konkrétní výzva. Teď mám tady dotaz, který úplně nevím, na co se stahuje, ale to rozluštíme. Podmínka registrace do 31.1., pokud se tedy nemocnice nezregistruje, tak již nemůže podat žádost 1. 1. 2024. to je asi... Nejsou. Jo, jo, mhm. si myslím, že ten dopis napíšu srozumitelně a zjistím, že ne. Takže je to tak, že my budeme automaticky všem nemocnicím, které nás osloví zřizovat ten přístup nyní. Pošlete nám kontaktní údaje, my vás zařadíme do Archirepa, kde, kde jsme vás žádali o to, aby tam byl ta, ten záměr vyplněn do 33. Pokud, pokud nám to nepošlete, můžeme ten přístup zřídit později, nicméně je to pro nás potom administrativně složitější, můžete si ho zřídit určitě sami. A pokud žádost nevložíte, také můžete podat žádost. Jo? Je to prostě, nebo pokud na vás potom zbydou finance, tak... A mám tady poslední dotaz ze slajda. Jak motivovat management soukromých zdravotnických zařízení investovat do kybernetické bezpečnosti? Strašit, to je hezké. Já bych nestrašil, abych použil jeden takový krásný příklad, kdy jeden z ředitelů nemocnice říkal, že kyberbezpečnost je zase nějaký výmysl IT průmyslu a že to vlastně není potřeba vůbec řešit. A o týden později, kdy byl na golfu a jeho hodinky Garmin pořád ukazovali stejné hodiny a vlastně nic jinakšího, tak si říkal, aha, asi mi došla baterka nebo něco se stalo a potom přijel zpátky a zjistil, že vlastně bohužel teda takováhle významná společnost prakticky byla, byla prolomená, napadena a že se s tím jako opravdu něco děje. Takže tady to byl pro tohohle člověka naprosto externí impuls na to, že si uvědomil, jaká je vlastně věc uvnitř té organizace. Byla to soukromá organizace, kde najednou vlastně začal přemýšlet nad tím, že když přijdu do práce a najednou nebudou mít zdravotní personál přístup k datům, k aplikacím a k přístrojové technice, takže vlastně je konec a můžou zavírat. Takže si nechal lidi zpracovat tehdy analýzu dopadů, ve které zjistili vlastně všechny biznisové rizika a zhrozili se, protože to byly šílené částky, které jim vlastně byly, by, ztrátové v každém dní nebo v každé hodině neprovozu. Takže tady z tohoto pohledu za mě konkrétní podnět, kdy vlastně ty externí podněty jsou možná mnohdy silnější, když si to ten management dokáže uvědomit, než když prostě tam pořád chodí IT manažer nebo někdo. Samozřejmě, že to je jejich role, musí to dělat, ale jestli jim můžu teda poradit, prosím, používejte konkrétní příklady, které tady bohužel jsou deně a ještě bych to doplnil o jednu věc. Bohužel, řekněte ještě tomu managementu tuto věc. O těch příkladech, o kterých jste se dozvěděli v médiích, tak je to minimum. Hmm. Ten, to další portfolio těch, kterých se to stalo, tak se o tom snaží nemluvit, utajují ty informace a to je bohužel daleko horší, protože prakticky potom na povrch světa tyto informace nejdou, ale to je z různých důvodů, protože to samozřejmě znamená velmi, řekněme, Důležité poškození třeba reputace v soukromém sektoru úplně, že jo? odradí to zaměstnance, zákazníky, obchodní partnery a podobně. To znamená, toto si myslím, že je důležitý argument. Jinými slovy strašit, nebo teda konstruktivně děsit. Můžeme, můžeme domluvit návštěvu některého, některého veřejného zařízení. Máme jich opravdu poměrně dost. A to nejsou nejen, jenom útoky externího charakteru, ale opravdu i poruchy interního charakteru, kdy některé nemocnice už si zkusili být 10-12 hodin bez IT a jejich management moc dobře je schopen popsat, že reálně neléčí. To znamená, postarají se o některé velmi akutní případy, zvládnou jich vyřídit desetinu, operuje se jenom opravdu to nejnutnější A myslím si, že může v této oblasti určitě domluvit nějaké, nějaké zkusky a, a, a sdílet ty informace, které který už ví ne, nejen ten management v IT, opravdu, že prostě v tu chvíli, kdy se vám tohle stane a může to být i interní problém, tak reálně neléčit. A bavíme se o tom, jestli je to den, jestli je to týden, nebo v případě Benešova je to několik měsíců. Určitě... Pardon? Určitě, jenom vás poprosím, počkejte na mikrofon, ať vás slyší i diváci online. Vydržte, vydržte chviličku. Dobrý den. Můžete. Dobrý den, Pumplová. Já bych chtěla zareagovat, že neléčíme. Já jsem dělala teda 37 let ve Vinohradské nemocnici, 10 let v Tomajerce, teď jsem teda na soukromém pracovišti, jsem radioterapeut, takže plánuju na lináru, protony nebo CyberKnife a tak dále. Takže tam jsme zda závislí na té obrazové dokumentaci, máte pravdu, ale ta data, co naplánujeme, se musí zálohovat. Dřív se rengenový snímk nosili tam někam do skladiště nakladno, ne, pak se to bylo na CD, teď se to teda dává na ty flašky. Takže ta data, že by se ztratila, neexistují. Konkrétně v onkologii musí být zálohovaná 50 let, protože když ten pacient přijde po druhý, tak vy musíte vědět, jestli to ještě můžete nebo nemůžete ozářit. A zrovna tak, jak mluvíte o té dokumentaci, jak v té Vinohradské, tak v té Tomajerce, tak i tady, tak právní oddělení tvrdí, že musíme vést zároveň papírovou dokumentaci. Čili když ta databáze, jak říkáte, že klesne a ne, teda vypadne, takže neléčí. Když přeci každý má takovýhle tlustost, nejméně. Děkuji za otázku. No. Já to parafrázuju slovy jednoho, Já vím, že jednoho tě... pana odborného náměstka z jedné nemocnice, který říká, jako samozřejmě léčíme, no. ale přijde nám pacient. To znamená, odlešu ho na rengen, no. na rengenu rengen nevidím, to znamená, buď tam musím dojít, nebo tam pošlu někoho. Odlešil ho na laborku, výsledky nevidím, to znamená, buď tam musím někoho poslat. To ta, říkají, ta, ne, že by se neléčilo, ale samozřejmě ta činnost, je kapacitně úplně někde jinde a ten proces je velmi pomalý, až jako nesfunkční. To ano, to máte jako pravdu, ale prostě musí být ta dokumentace duplicitní. Já nevím, jestli už teda ministerstvo nebo paní doktorka řekne, že už to nemusí být na papíru, ale já jsem ze staré školy, ale tak dokumentace ještě musela být papírová. Máte pravdu, že laboratoř, obrazovací metody a tak dále, to už je horší, ale Každý prostě, když přijde kontrola, biologická léčba, ročně stojí milion, tak vždycky ty dámy z VZP, ty nejdou k počítači, nebo to jsou takový trošku ženy z lidu, takže ty potřebují přinést 20 chorobopisů a teď se v tom hrabou, jo? Právní oddělení, spousta lidí si dneska stěžuje, čili zase v chorobopis, jako nikdo prostě nejde, jo, Čo jenom chci bránit jako náš, jako zase stav, že bych si nedovolila jako prostě říct, tam... nejde počítat, zavřeme banku, no, asi tak. Jenom, já, já myslím, že rychle... rychle. Ne, ne, to je ne, ne. Dob Dobrý komentář, děkujeme za ne, něj. Já uh, mě já? Tam, tam je jenom potřeba si uvědomit, že v okamžiku uh, nějakého vážnějšího incidentu, tak uh, vy si ani ten papír nevytisknete. No to jo. A to znamená, že zpětně, ano, jste schopni dohledat co se stalo před 20 lety, ale nejste schopni potom dohledat, co se stalo před minutou, anebo zadokumentovat to, co, stá, co, co, co se děje právě teď. A to je ten problém. V Benešově ten výpadek byl několik měsíců a, a to byl kompletní výpadek celé nemocnice. Prostě nefungovalo zavřeno. No, A... no, až tedy, že vám skáču do řeči, jaký typ lidí může vyřadit nemocnici, ten nějaký vázen. To ne, ne uh, ono to funguje, uh, uh, tak, to, pře dobra. to je velice dobrá otázka, na kterou spousta lidí si vlastně říká přesně, co to je za lidi. Ono m velice často, typicky ten Benešov třeba, tak to vůbec, uh, to Nejsou to lidi, že by zatím někdo seděl a řekl si: Tak, teď položím tady dětskou kliniku a tady deset dětí z toho umře. Ve většině případů nikdo takový zatím není, ale jedná se o to, že ta organizace se infikuje nebo se nakazí nějakým nástrojem, který funguje autonomně. Ten ransomware například tak funguje tak, že prostě se sám propaguje, sám se posílá, funguje vlastně jako vir, opravdu, že on si najde svého hostitele, v něm se trošku pomnoží a pak se nechá prsknout na, na další. Úplně stejně funguje ten počítačový vir. Někdo se nakazí, on se v té infrastruktuře trošku pomnoží nebo na tom počítači a rozešle se nějakým způsobem, se zpropaguje dál do té infrastruktury nebo do dalších organizací. To znamená, že třeba v tomhle případě tam zatím vůbec nemusel být někdo, kdo by si řekl, že chci zautočit na nemocnici, ale prostě byl to nástroj, který sám si vybral otevřen vrátka někde, poslal e-mail podle, nějakého adresářového, podle nějakého adresáře a stalo se. Promenout. já, si, to můžu doplnit, hmm. protože tu otázku dostávám velmi často, hlavně od vaší generace, paní doktorko, kdy se vlastně všichni ptají, proč, kdo to je, co to je za mentální nastavení toho, té zrudy, která vlastně tohle to chce, protože když si vezmeme, co se třeba stalo, že jo, i v době covidu, kdy vlastně jsme všichni prostě byli v panice, nevěděli jsme, co se vůbec bude dít a najednou byly i útoky na nemocnice, jedna z nich, jedna z nejvýznamnějších tady dokonce bohužel byla prolomena. A to, jako bohužel, tak to je. Můžeme si říkat, koho motivuje vykrást banku nebo, nebo cokoliv jiného, ale já to jenom teďka ještě zkusím popsat. Jo. Ti, ti pánové, jak jsou vždycky vykreslovaní v těch mikinách, jo, s kapucí a někde v té šedé komoře, že tam něco programují a podobně. Už jsme daleko dál. Jo? To znamená dneska ty firmy, které se zabývají touhletou činností, jsou profesionálně organizované. Jsou to normálně profesionální zločinecké sítě. Kdy uh, jsou to firmy, které normálně vypadají, než to říct, jak tady prostě v korporátním prostředí, kde nastoupí ti uh, lidé do firmy, uh, na vývoj IT softwaru. Myslí si, že tam normálně pracují. A uh, bohužel se podílí třeba na nějaké části prostě bezpečnostního kódu, který je potom zneužít, ale to má na starost jiná frakce, a oni se to vůbec nedozví. A ty výsledky tohoto obtěžování světa, když to řeknu, jsou monetizovány. To znamená, oni se z toho potom živí. To znamená, oni obsadí ty data, chtějí prostě výpalné, chtějí ty prostředky a tak dále. Takže tohle je vlastně princip, kterým oni se živí a bohužel přibývá. Používají k tomu perfektní nástroje, začali používat umělou inteligenci, to znamená dneska většina těch nástrojů, tak jak kolega říká tady, že to prostě někde běží a infikuje se, ano, ale tolik lidí, kteří by to publikovali, vlastně ani není a nezaplatili by je. Proto ty nástroje jsou čím dál tím sofistikovanější. Dřív vám přišlo, jak třeba je ve phishingovém útoku někde napsáno, že prostě jste, já nevím, tady něco vyhráli, nebo máte poukázku na nějaké, cokoliv nechci jmenovat žádnou firmu, ale ve své podstatě je to dneska tak, že pokud se vám tam ta infikace dostane, tak vás pozoruje, podívá se, na které webovské stránky chodíte, s kým komunikujete a pak vám po čase přijde naprosto perfektně připravený e-mail přímo pro vás, to znamená, že kupujete na nějakém e-shopu, kde je oblíbený, vy už potom nerozpoznáte přesně, co to je a už to potom běží. A to jsou věci, kde máte počítač před sebou. Myslím si, že celá řada z nás se setkala, ať u kohokoliv prostě s útokem typu, že vám přijde přes Messenger, seš to ty na tom videu, jo? kliknete a už prostě vám běží vlastně něco na pozadí a, a, tak dále. Takže těch příkladů můžeme říct celou, celou spoustu, nicméně díky za ten podnět, ale berme to tak, že tady se zastávám pana kolegy, že bohužel, jak se to vypne, tak nefunguje nic. A ta panika ještě, která vlastně způsobí vlastně de facto, co se vlastně děje, je nejhorší, protože to je nejhorší vlastně dopad, jak se postaráte o pacienty, jakým způsobem vlastně a kdy to začne fungovat. A to jsou věci, které vlastně jsou nedomyšlené a málo která organizace umí komunikaci směrem dovnitř vůbec jako zvládnout a potom směrem ven. Takže se vlastně najednou odpojí ten mocný konektor toho internetu a není nic. Jenom možná, jenom úplně rychle, krátké doplnění, ten svět není úplně tak zkažený, protože opravdu většina těch útoků na ty nemocnice tak je opravdu jakoby nechtěná z pohledu toho útočníka a teď zrovna týden nebo dva týdny zpátky tak proběhl jeden případ, kdy nějaký takovýhle podobný incident nastal v nějaké dětské něčem, zařízení, nevím, co to bylo přesně, ty útočníci, ta organizace, která za, stála za tím, tím uh, malvérem, za tím nástrojem, který to způsobil, tak se to rozvěděla. Oni se omluvili a poskytli zpátky, uh, byl to ransomware, poskytli ten klíč na rozšifrování, aby oni mohli fungovat dál. Takže to mm, no, opravdu spíše jsou to jako. Nechtě... Ty nemocnice se ve většině případů stávají nechtěnými cíly, ale to neznamená, že by to bylo méně časté. Tak jsme skončili alespoň trochu pozitivně. <laughs> Já moc děkuji, že jste tady byli s námi. Děkuji za vaše okay. uh, odpovědi. Uh, vám moc děkuji, že jste přišli k nám do Čerčilu nebo že jste se připojili online. Uh, sledujte nás dál a přeji krásný den. Naschranou. Děkuji,